Tak. Už to funguje, seš tu i vosy, funguje to. Já opuštěl TikTok, seš debil. Já mám vlak, tak je zašlo, co mi napisal. Vole, to je ten vyhovor, vole, to je Ondra. Dejte mi jako komu, aspoň zabít, díky. A už to zaprý, funguje to. Jo, už jsem ve hře. Krát si vypnu to Minecraft, co to je seká, tyhle. Čau, čau, skype, jsem právě, že se to pozval na stream, víš, protože to krešlo. A tak vypneme Minecraft. Já jsem nejlepší. Vrát se hezka. Ošadu sama. No, to se má zapojit. Tak to se řekl brzo, ale. Nebo jsem byl zaraz. Taky byl zaraz. Já jsem zaraz. Ty vole, ty jsi to jak na LSD, kufo. Ten co ho kámo, a tvůrce, já jdu volat s kamarádem. Čau. Si, kámo, se to. Hej, já pak půjdu na notebook, kámo, to furt nebyl mý špatný. Jitky. Ty mám 60 FPS, kam se říkám. Ta fakt se na týka píše. Nějaký Čech asi, očividně. Lol, všichni pojď na rem. To nejde hra na... Ten štětka dává jenom headky. No níž to. Mrdám. Kámo, tak co to je za smrty, za smrty? Ka... Ne, tady ty psi jsou namrdaný. Ne, na zrav taky dobře. Ne, ale ty psi už jsou smrfený. Ano, taky, vysmrtný ho taky. Hello. Než vám, že to musíš hrát na tom streamu, tyjo. Go, pa. Let's go, let's go! To je kámo zeska. Teď si jak z toho midu dostane tu hlavu. Jasný. Asi si týpek, jebole. Dobre. Mám to pak už nekápu, ne. Zmrt. No tak to mě zkutek, že ty tak zkutek, vole. Ano, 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 granátu, vole. Svině. Ještě to řekl, to tady čurát. Jebané stada na chuť. Za celou hru dali všichni jenom hlavu. Aha, výborný. Ano, ty pak si dal 4 kily, prostě proč ne, vole, souvák, vole. To je ten člověk skoro ne. No. Mal 290 ping, síl interpera. No jasně, všelej, hej, to jsou čur... No, tak výborný, ano. GG, typický matchmaking. Zapneš vole, jak to líbne. Ano, výborně. Si zapneš vole, jak to líbne, vole. Ok, já budu hrát zpátky, kluci. Ok. A kdo to líbil? Jaký čurák. U nás. Jaký čurák. A jaký kálo. Jak tam skra vědět. Já on se napojil, ty vole, to je šikulka. To, kdo to byl? Že, Láďo? Že, když jsem se kávě, kde byla. Je zbuty, aha. Cura. Máš za pink, ty kokot. Letíš na Mars, ne? Já bych řekl, že to je v prvé zvaní, ty tohle. Já bych řekl, že se to skoro nechci. Všem říkáš, co umí trošku hráč, jsou hekři, tak jako... Oh, jo, ano, umí hrát jenom, ano, týpek běží, dá mi vole hlavu s tou mrtkou. Musela zaběhu, mi dal hlavu. A to skám v ránečí kokotěnců v té hře existují. Tak jo, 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 tak jo. Viděl jsi to, viděl jsi to, viděl jsi to? Hej, už je tak šel, já vím, ale zase šum špět pryč. Viděl jsi to, Fanto, co dělal ten týpek? Jo. Vím, že má profilovce, vole, tu OnlyFans čupku. Jo, můžeme reportovat, jo? Takže... Jo. Ten bod, vole, jo. Kam jde ten týpek? Zase zdržuje akorát, vole, můj drahocený čas. Ať chcípne, ať jdeme na další hru, mi to nebaví, vole. Chci to posereme. Go! Já si budu pro jídlo, já si dám poslat a budu pro jídlo se ještě, vole. A seru to, nebudu to hrát. Dáš další hru, si zahrou, vole. Ty byl, vole. Wow, ty zkus hrát, vole, když vole, se asi legit, jsme nedali ani jeden
Takže já mám kill a assist. A dáme a nežer, vole, jinak to bylo fakt. Bank se si vypl mutnu, vole. Kam co dělá? Proč zdržuje ta špína? Dáme hej, fakt nežeru toho mikrofonu. Hej, a bylo se to. Ne, prosím tě, dožeru, vole, se neposlech hned. Ne, vole, srn to. Kváděl. Vole. Tam kam zaslala každý duolingo, vole, po každý. Tam se jim, vole, kam základní věty, ty vole. A se jim to, vole, jak to zapípá červeně. No se poslala, vole. Pane formáta, hele, k tomu se report léze. Došel vám čas, dobře, takže tam dostáš ještě jednu report. Kokot fialový, vole. Se nám ještě bude vysmívat čurák. A do skátka jsem se nasral, tak jsem reagoval. Granátka. A sníle, skurve syn. Píček, má předmířeno na moji hlavu. Jo, ani co zabij, ani co legit, ani co legit, legit je zaplay, legit je zaplay. Všechno mě zabil, on běžel. No to mi fanda pravo, pravo. Na levo, tykaba na levo, tykaba na levo. Na levo, to on, svině skurvená. Hej, hetkuju, vole. To slaká, on. On se otočil a dal mi hlavu. A to šlo vidět. No asi tak, a ty slavně cukal, já jsem to viděl. Ten tohle, ten klitoris skurvený. To je jedno, vole. Myslíš, že ty myslíš toho zaskaného klitorise, ne? Ach ne, reportu. Já mám, vole, pan modrý, pan žlutý. Nahlásí, všechno bylo. Vole, jsem prostě měl šance dát jeden kill, kámo. Ne, měl jsem šance. Bohek, aimboss. No je fapech. Já s ní, týpek, už si vle, už si mířil, už střel přes stěnu na vás, to problém. Možná pár short, ti ho ti píknu a ti hlavu. Jsem pak tak vysněl tomu čurákovi. Co bylo v chatu? Tak asi vybouchne ten nový, řekl bych, dokud, běž, no, to řiješ, přiješ, dokud. Jsi mal hápeček. Když jsi měl stovku, jak jsi to přežil. Tak jsi to napsal do chatu. No. Já jsem napsal jako by co ve stylu. Tak by si napsal, jestli bylo to. Sauva, kole. A to se mě brdá, to poslá takový report. Minimálně ti dva kámo, ten klitoris, vole. To mi prostě běžel týpek a dal mi, vole, instalovat. Já jsem se prostě otočil, vole. Ani se nesnažil týpek, prostě, vole, tap tap, kole. Oni se mi nesnaží, že... Jo, on prostě dřeba zasekal. Prostě to není svr, ti říkám. Nemůže, nemůžeš, prostě má šanci. Aby tohle byl svr. Svině, ale vzal půjdu. Svině, vole. No asi jaká vás vyzerá všechny, vole. Ano, protože tam budete stát jak totální čuráci. Jsou omrzy, mi říkej. Může se plošně sám, vole, neformát, vole. Ten zase ten není naformátovaný, vole, ten má mozek, kámo, než má než to nechápu, jak nechápu, jak mokro, nechápu, jak mokro, prosím. Dostal jsem zabil typka, jak nemůžu mít ani jeden kill. Pan Doblý se takovým AP-čko, jde má AK-čko. Jsi vypol, kde seš? A proč to mě líbilo? Díky. Nevím, že týpek se napojí a zapne cheaty a čurák. Takže to jdou všichni, jo. Já můžu hrát, když mám cheaty, takže musí zapnout aspoň dva lidi, jo. I pan klitoris to zapne, vle. Všichni to tady. Já to takhle čtu, protože ten týpek má 50, vle, to. Má 50 doporučení, vole, takže samozřejmě. Vle, Gaben mu kouří pek. No vlastně to říká, nemůžu len stignout, to je jedno. No, já mu nemůžu říkat, to nemůžu říkat. No, se někdo řekl, vole. No, já jsem to řekl, já jsem to neto pověděl. A proč mi říkala stream?
Cože? Proč to nesmím říkat na streamu? To je debil. Ty vole, kámo, jsme měli zahrát s Mírou, tyjo. Kompety. Myslím, že jsem tam chtěl hrát, jo. No, to asi ne. Třeba, nevím. Ale máš asi pravdu. Že bys nám nechtěl hrát. Ty kokos, kámo, ale ten týpek mu dá prostě globála, vole. Jak, vole? Kurvnější tři. Hezký účty, ano. Pro výborný. Reader. Reader teda. Pan kamarád, vole, já hovna. Já se stejně sadím, že ten týpek čumí na stream, vole. Ten první. Čau čau, Divosy. Ináč to jo, Divosy crashl ten stream, takže proto jsem to zapoznal. Bajo, vole. Aha, banjo, vole. Bé, čokoláte. Já to se vidím, jsem tam pink. Nice, ale má pink čurák, vole. Mu se říká karma. Máš mu to dosáhle, ne, jak jinak. Ne, to musím říkat jen tak. Cože? Ty tak se teď zapnu, teď se bude stumbotovat. Podívej se do chatu. Podívej se do chatu, týpek tam, ten, když se bude zvolen, vždycky nás pamuje nějakou arabskou. Já to vidím. No, je tady koko, tam jedu, vole, jsem třeba prošel, protože vidíte sem. Já nevím, on byl pod tunelu je. Či fakt? Jo. A jo. I'm throwing smoke. Jo, mě to je ten čurák. Čurák jeden. Dobře, týpek. Na jednom PC, či co? Na jednom PC máte Steam, na jednom, ne, what the fuck. Ne, to se ne, nechápu. Ne, ne, co to bude. Proč nebylo ještě tam, to ti píšu hovna s prominutím. Proč občas jo. A tady je vostak. To je jedno, vole, všichni bavili lidi, jak píšu hovna, vole. No tak Láďa, ty už bys tam dávno nebyl, ale. Já nevím, jak proběhne prostě týpek, vole. Má speed, jo, chlu. No a je tam krev, že dostal to hit od někoho. Jo, jo, ano. Kámo, on je prostě, já ti říkám, že lidi. Ty to bys počkal, než jsem vystrčil prdel. Levo. No a jde na bydu. On tam dostal kempy napravo. Kempy napravo. On tam kempy nejčí kunda na tom medu. A nedal jsem mu prý tohle CSK ani jeden hit, jo? Tak co je? No, to bylo silo. Tomuhle týpkovi, jsem tady máš krev a nedá se mi prý ani hit. Vítej do klubu. A co? Na to nemám. Co to je za blbost? Abych vole, fakt fan, už chápu fan access city, vole. No. Když mi kdyby tu bombu ten čurák, ale teďka bude napravo, nebo bude v tunelu. Možná kdyby dostal napravo, teďka. Tak ne. Tak bude napravo tam gameback, to ani kunda. Ale co, kdo jsem dostal šede? Kamo, on cuknu a potom vystřelil ten kok. Nevím, ale co udělal ten debil. No to mrdám tu hru. Krete, ale. Au. Proč tam, já to nějak jde tmo, že se skápu. Já si zkomu, nevím, jde to. Dano. Cože? Jde se nějak jednou, že se skápu. Dano. Normálně tam, tam dáš to umlčení nepřátelského týmu. A i svýho týmu chci bylo. Cože? A i svýho týmu. No to taky. Pak bož ty to někde jo, vyzvidím otazně na minimapě. Slyším ho. Jo, je tam, je tam. OK. Ještě tam je ta srčka. Tak jo, jo. Já se jí nevykl, po všem
Ajojo, dostal bílu krb, vole. Ajojojojo, jasný, píkne to a dostal net, vole. Jo, super. Jeden mid, jo, s APčkem. Hezky. No vše je toho v paláci, vpravo jsem to vpravo, jo. No můžu mu tam fanu pomoct. A no vše je to v paláci. Ahoj se točím na fanu, ty vole. No, to všichni možná short. No, tak je toho nebrady. Má hezky týpek. Mám ti vypodeme. Ok, ok. A fuck ani píču. Nebude a fuck, už on tam psal fuck nebo co týpek? Če a fuck. A jo, fuck jo. Mám při tebe vypodeme. Jo, díky. To by se hodilo, no. Nebudu hát. Jo, tady jsem. Díky. No jasně, je se technická pauza, už jsou prdléka. Ale mám jeho to. Let's go, ty máš můj. Ty máš suvenýr. Tak, čím jdeme? Ne, tam si nikdo tam vidí. Podno. Chceš? Tam ještě jeden, nechcem. To je poslední kolo. Kam jsi na jednom PC, mi jde stream a na druhém, ta Steam a na druhém ne. Aha. To ano. Nám si Steam, ne stream. Já jsem to přečetl špatně. Já jsem úplně fantasticky nabitý, ty vole, celý den. Už 3 dny skrz mě procházel skurvených 10 voltů. To je výborný. Že když pájíš, tak ten cín hádej, co vede prout. Voda. Takže to skrz mě vedlo malý prout, takže je to brní město v kusy do teď. Ty vole, tak chci vlka. A kde to se rozhodl impact? Ne, máš, to je moc slovo. Jsem možná o něco. Jako já mu šel jsem srdce a mě to nic nedělal. To je fakt slabý. Jo, kryte záda, jinak čo? Někdo. Je, napravo, napravo, napravo. Je záda, mrtvej. Asi nějaký mají damage. Píče. Tady, tady. Mrtvej. Asi taky záda. Plant. Please. Seru na něj. Plant. Ne. No. Bublen 2 není mrdám. Jdi boj, stav no, pačku, bled. Trošku potit mrdku. Krajp to vám. Go be plant. Kde ten debil? Tak něco není mrdám. Já jsem rád, že věděl, že vykoukne, víš ten týpek. Last banana. Taká má šanci projít, mi neříkej. Nemůže projít. Jo, já mám 2 kg, jo. No vidíš to. Ne, teďka neprojde, vle. To neprojde, to vyhrajeme. Já, ty pač, 40 sekund, ale času dost. Neriskuj to zbytečně. Takže máš tady kolik, no dobrý. Jo. Já vyskal jsem být, vle, za CDčka. Tak, teď se znova nějaký typek odpojí. Kál, tyva, to bude k***y. Get ready, get ready! Trošičku tryhardím tu hru, no. Už je prostě, jak to říct. Že ty snipery strašně moc jako to řeším, že vole flikl jako úplný debil. Víte, jak jsme rád minule, jak jsem ty vole flikl na tom miráži, viděl jsi to, ne? Fando. Jo. Takže ten flikl jsem dal teďka. Jak jsem si spokěroval crosshair, který měl ten sauva. Pěkně, no. A, jaká zničíme, ale nevím, jak všichni zmrdí.
Já jsem na Bčku bych řekl. Či? Možná. Tak ne. Jo, jde týpek. To je týpek, nebo. Jeden týpek a vole zde tak Ačko, to znám, vole. Oni tam jsou všichni, kámo. Já jsem prostě viděl zbraň dýpkovi jednomu. Oni tam poslali krvý na Bčku, vole, kráci. Dostal jsem dvě hlavy. Dvě oni hlavy. Prostě čupli, kvůli dementi. Na Ačku. Na bomba je Bčko, bych chcel na Ačko. Tak já jdu, okay, no, tak čo. Tak se mějte posy. Lol. Tam jsme na skóre, zajímavý. A... Kde týpek prý na Bčko? Věděl, slyšel pryč. Pardon. Já už jsem deplentovat, jsem slyšel. Někde náčko, jo, bylo na levo, ano. Skurve si já mám. Right, banana. Tak to vůbec nebylo sus, tak to vůbec nebylo sus, tak to. Vůbec nebylo sus. Takže mi dal dvě hlavy insta. Co to kurva bylo, dej zlepík. A on se napojil, pan Banjo, vole. Pan Banjo se napojil, ty vole. A já si koupím, vole, si nic nebudu kupovat, já si koupím defusky, to budu si šetřit na APčko. Pro mě rozmrdám, vole, šikol. Pan Banjo se napojil zpátky. Aha, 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 mňam. Jeden na banáně tam kempel, vole, samozřejmě tam kam jsem koukal, vole, tak tam byl. No jasný, sám je to tady. Ty lásky, tam dolesky. Tak ti mrňa, ale. Vole, se dal trefek, no. Týpek umí zapíkovat s díglem, ty vaši kůlka. Jinak to se vzal ten, vole, dígl by svarval veru. Mě došli náboj. Mhm, jasný. Plně rando. Dobrý, to zdržuje. Go. Ach, já jsem poslal. Mrdá. Behind. Ať chcípne už. Hej, kamar, jako paní... Ty koko, tak do sebe nepojdu. Je zaběž ho, nebo co budeš dělat? Zaběž ho, zaběž ho, wow. Vole, kam ty, jak je ten format první žebříčku? A to jsem sá, jak je raport jeden kokot. Ale... Ale... Tak je... Ten týpek měl kámo nějaký vyžrací killy nestejně. Jo, on mě vyhrál. Aha, tak kam to byly dva, vole. Jak jinak, ano, jo, tohle by... To mě postarkal, má tak easy killy. Já tady víš co, my tady musíme něco udělat, aby on se tak mohl dát nějaký jiný bácky. No, vole, nějak tak. A tak budu APčko a jdu asi na Bčko. Já jdu na Ačko, pak ty kundy budu. Tak jdu na Bčku, vole. No já to říkám, vole. Pojďte se mnou, vole, pan neformát. Vlastně, ano, flashuji kundo, vole, blbá. Svině, vole. Teďka jsem ho totálně vymrdal, toho šmejda. Jestli to viděl někdo na streamu ten pík, tak ten tohle dostal takovou bílu, že to posral týpek. Kokotka, ten dostal takovou mrdu mezi oči. Já jsem se nasral, vole. Prvé nic nevidím. Fuck to jo, pan zelený. Svině. Já i ten mě mrdá, kámo. Teďka jsem to netrval, teďka jsem to posral, to prdá, jsi to posral! Ale čiž, on si kouk a dal mi hlavu fanovi Bčko. Běž to, na Bčko, na B. Už tam ne. Ano, na levo, dole. What the heck. Jo, už na Bčko, no. Kámo, co, ten pík, ty vole, tam dostal takovou bídu, ale teďka jsem se netrval, samozřejmě. A jdi doleva. Panoši, proč jsi tudy? Ne, jde tudy, už nech. Ale tak proč já tudy, ty vole, mám to zase ne? A tu dojde, to je kratší, idiotovi. No, jako už shiftuj. Neshiftuj, nemáš čas. Shiftuj, máš čas, tři prdla, ty debile. No, vole. Náhoda, to byla náhoda, jenom náhoda. Vole, když se ten skupec zabil tak, vole, že jsem šel, on byl vykou úplně random, ale on byl hlavu, zaběhu. Takže jak si to tohle šatáčka zaběhu, vykoupnu to random a rád mít hlavu. No nic ne. Pando. Náladě, jak se nezlobíš.
Jsi vypal? Ty máš, tak, nice, už to hezky. Jaký čurák to sebral? No to nevrátíš, vole. Bude to desmrdes, nic ti neuděláš. Láďo, vrátím to. Láďo, vrátím to, já mu to... Dělej, vrátím ty mrdko. No jasně, teďka tam přijdeš, tak to sebere, vole, posereme celou... Jak minulé, vole. Čurák, kámo, skutečně... na Ačku, na Ačku. No, vole, výborně, já jsem to věděl, vole. Pokaždý, kámo, co ti to vypol, nechám, tak to posereme. Dostal jsem to, namohol, ty, to jsou ty týpky, co tam byly, jak jsem je mohl všechny vykostit, kámo, všechny jsem je mohl vykostit. No jo, hej, ano. Ano, ty bys tam fakt něco udělal. Ty jsi fakt neskutečná, prostě kámo, to je neskutečný. Ty jsi taky busina, když tam nebude nic, ty nadále, ty jsi tam udělal, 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 ty Trš piču, prostě, no. Kurva do piče, já jsem koupil vypal, aby to dám potáhl a místo toho si z toho chci to. Nemáš šance ani vystřelit, ani jsem hlavu. Neměl šance ani vystřelit, vole. Nic jiného, Láďo, to je šubu. Neskutečný, kámo, to být 8-5. Ještě ticho, buď. Ty jsi to úplně pojebal. Kámo, jsem to posledat kvůli tobě. Jasný. Já jsem si bral to vypol, že hamižný čurák si myslíš, kámo, že si něco uděláš. No ale teďka mají vypol kvůli tobě, vole, výborně, ano. Přesně to jsem čekal, že se stane. Tohle se stalo díky tobě. No ale. Teďka mají, vole, peníze na všechno, ty čuráci, nemáme nic, ano. Výborný. Celá rav prdele díky tobě. Ano, díky tobě. Dvě hlavy, ano, to je díky mě, víc. Jasný, tak si... Nikomu se nezajímá, kámo. No jasný, tak mi platí, vole. Ale to prostě nechcípne, kámo. No, myslím, že asi ten čurák má jak easy killy. Jak jinak, ty vole. Right. Prdám. Nestí já stejně debil, já zabiju všechny a nestíhne tohle kokot. Tak pro nějaké tíčko, vole, ano, tam je. Ty máš dost. Mohlo to být, kámo, ale jsme ráně vyhrát. Kdybys mi to vypo nesebral, vole. Ani piču. Ani piču. Tak jo, jak si to myslí, no. Když jsem tam vykouk a hnedka mi dal hlavu, tak asi jsme to nemohli vyhrát a kdyby jsem udělal, kdyby si dělal to stejný, vole. A dal jsem mu hit aspoň. Ne, dostal bych toho týpka zabil, kámo, to jsem měl koukat na stream předtím, jak ten týpek to píkoval, ty bys, vole, dostal instantní hlavu, vole, já jsem toho týpka to nevymrtel. No to je hezký, tak asi, vole, zalezu, píknu, vystřelím a pak zalezu a zase píknu, ať jsem kámo střelil, já jsem to viděl, že si vystřelil třikrát, netrefil se, vole. Jo, no teďka tam neběhneš ani kokot a chcípneš. Ano, vole, máš na hit, vole, oba máš na hit. No, výborně. Ačko. Nemáš zač, máš na hit, vole. Takže jeden hit pistolkou máš mrtvý, vole. Slavně flash to ten týpek, hodil ten flash za mě, vole. Neskutečný kanker, vole. Ten týpek se tam lagnul, vole. Vůči jubana, se běží ti snachu. Ten týpek se mi lagnul dost krýmů, vole. Tak díky, vole, že jsme díky tobě posral hru. Jo, díky mě, jo. Jo, díky tobě. Ne. Jsem se prostě nepřiznáš, kámo. No nepřiznám, vole, protože jako jedno kolo, ti neposere celou hru. Jseš egoistický čurák, se to prostě nepřiznáš. Myslíš, vole, že to uděláš, že kámo něco, že to prostě dokážeš, ty vole, přitom úplný hovno. Ty bys se vymrdal, ty bys se vymrdal tady dva třičky, jo? Jo. No, Dan na to má spoustu hodin, ten by to udělal, Láďo. Ale výpadný, tam si nejde, že spravíme nic, nám všem si zkudat, že nám všem si zkudat. Ale když jsem vzal to AKáčko, tak ti řekl, že to vypl, vole. A když jsem pistolku, tak vole, to bych neměl nic. No, tak jo. Tak vole, mám pistolku já, co? Hlavně, že vole, pan Vládíček, vole, má zbraň. Takže jsi tam vzal AKáčko, aby ti vypoval, tak měl bych AKáčko, vole. Co to nic nebylo, kámo. Já no, a dal jim mě, vole. Ty jsi měl taky něco koupit, to jsem si vyšral. Vy jsi si koupil zbraň, vole, idiote, AKáčko.
To zabijat bude nějaký náš hard, tak si předpovídám budoucnost. Super návrat. Výborný kam. Jestli bys tady dojíbané, bleď. Celá hra v prdli prostě. Prohráli jsme se 4 kola za sebou. Nebo 3. 3 kola za sebou jsme díky tobě prohráli, protože jsme prostě vole to, neutáhli jsme to ekonomicky. Si v prdli kam mají vole všechno. Mě jednoduchá výhra to má být prostě. Má síle už, ano, ti tak už ví prostě, ano. Ano, mě hraje k esport hráč, jak jinak. Aha, tak jo. Ano, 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 ano. I přesně to jsem. Ano, bomba. A kde? U nich, vole, dík bačko. A krý bombu. Nesuj všichni u sebe, nesuj všichni u sebe, vole. A vlastně dám na všechny na jeden spray, vole. Protože nesuj za něj, ani za ním. Jsi zase nikam nejde. Vlastně jdu za ten kokotko. Dev. Každý na sej, vole, nesuj tě u sebe. To nekryj záda. No, banán, banán. Slyším. Kolik je tudy, vole, kripl. Prina. Ty vole, co to mám? Wow, ty vole. Jebať. No nějak takhle. Remíza. No tu jí 9-5, vole. Ale ty si to nepřiznáš. Že bysme to stejně... Láďo, ty si přiznejš, že to postane. Tak kdybych si takhle znamenal, tak dal by jednu hru, jo? Hovno, já dostal Dreams and Nightmares kejsku. Asi mě to tady vypadlo, no, vole. Já dostal Dreams and Nightmares kejsku. Asi jde, ne, Ečka. Ale, tak stej. No, jak já jsem to umýt. Máš, vole... Už na čase. Ty, 81 centů. Já jsem to umýt. Jo. Hej, jsem to Wingman, nebo nevím. Neříkal jsi to před, před rokem, že dají operaci v novou, vole. C'est comme une gaieté, comme un sourire, quelque chose dans la voix qui paraît nous dire bien, qui nous fait sentir étrangement bien. C'est comme toute l'histoire du peuple noir qui se balance entre l'amour et le désespoir, quelque chose qui danse en toi. Si tu l'as, elle a, elle a.
le charme, cette petite flamme. Des pianos, tout ce que Dieu peut te mettre entre les mains. Montre ton rire ou ton chagrin. Mais que tu n'es rien, que tu sois roi, ou tu cherches encore les pouvoirs qui dans toi. Tu vois, ça ne s'achète pas. Tu l'as, tu l'as. Nager dans les eaux troubles des lendemains, tendre ici la fin, flotter dans l'air trop lourd du presque rien, qui tendre la main si je dois tomber de haut, que ma chute soit.
au-dessus des vieux volcans. Glisse des ailes sous le tapis du vent. Voyage, voyage, éternellement. De nuages en marécage, de vent d'Espagne en puits d'Équateur. Voyage, voyage, vol dans les hauteurs, au-dessus des capitales, des idées fatales. Regarde.
Jsem tu. Vítej zpátky.
My dohráme jednu hru, jo, tak počkej. Jo, v pohodě. Já, tady může být typek. Tamhle jsem zničil dron, takže jsi něco měl, tak... Já jsem tuto. Drift Turtle. Turtle, teda, no, Turtle nebo Maty. Já přijde Madden Bridge. Nice. Jak to? No, no. Já to už jsem na YouTube a počkám, než vládě s vanou dohrou. Takže asi tak. No už to. No už čekáte, nebo tam, už čekáte? Čekáme. Okej. Okay. Chceš čekat CSK? Když se nám čekáš, vole, tak to nečekáme. Lebret jedno. To. To počínáme BT CSK celou dobu dívat na špatný rozlišení na tom streamu. Schválně kouknu. Doufám, že ne, ty vole. Please, a little trolling. By se posral, ty vole. Bych tam prostě dělal takovýhle, ty vole, killy, ty kokos. Že některý z nich byli fakt spicy.
Ty vole. Tak potvrzuj to asi, no. Áno. To sa Inferno hodilo. Koko, to už nechci Inferno. Inferno je pain, tam si vždycky hackři nebo smurfři. No, to stačilo tam to hra předtím, ty kokos. Aspoň jsme dali remízu, hej. No to. Na druhou stranu, pravda. Jsme dali remízu, hej. No to. To ono, to je tak o pár vteřin ten stream. Možná o dvě. To je hustý. Počítal jsem to fakt rád na blbou kvalitu. Na no, to mi neříkej. Ani hovno. Ne, dobrý, bylo to asi dobře, tak pohoda. Plant. Please. Seru na něj. Plant. Dobrý na... kámo, type. No. Bu plant, ale není mrdám. Dobře, že to špatně. Nenávidím Deagle. Ze všech věcí na světě nenávidím ze všeho Deagle. Je, pravda. Tady. A máme pana zelenýho mělkýho nějakýho. Chlapci. Fakt jo. Pan zelený mutlej v týmu. No to je skvělý. Kam se dělal týpe? Ty kokos, mě posere se fakt mutlej ten kokot. Jo, máme v týmu mutlýho čuráka, no tak to bude... Jo, Fando, poprvý no. Máme v týmu smurfera. Poprvý. Poprvý máme v týmu týpka, co nás potahá, yes. Pokud se na to na těch doporučení, kámo, na ty koupený. Toho zelenýho? No. Ty pičo. Ne, sleduješ stejkovo podcasty, hepa. Nesledu. Řekl bych, že se mi vyhrá, protože pan zelený je mutlý. A koukně se vláňo na ty doporučení. Brr, a na ty medaile, brr. Má koupený kokotko, vole. Brr. Poprvý, vole, poprvý v životě. A má i knife, kámo, podívej se na to, má karambit. To se až prdel, on má karambit. Jo. Jebe, kámo, taký milionář, ale který si ty vole, jede bomby. Brr, let's go, let's get ty vole. Ještě, už musím nic dělat, dáme, já si mám tu slohadu na hype, jo. Já mám to zmrdej, vole. Uvidíme, vole, jak ten IPB hrát, jestli to trojí, nebo vole, co dělá za hovna. Tak ho pustíme, opusil. Tak vole, je hovna. To ne, no. Ano, hra úplně jako, čekal jsem to, že to bude kombit, vole, že to bude jaký simple. Jak jinak, vole, vždycky, když tam vyskočím, vždycky tam vyskouknu, vždycky. Flashbang. Já jsem se plošil sám, kála, jsem taký čurák. No a jdu tam na Bčko, Fando. Oba dva, tečka. Aha, tak tím víš, ale... 1, 2, 3, vole. 1, 2, 3, my tři čuráci. Dáme dva čuráci, ale. Jedna, dva, tři, dva čuráci. Jak to dělá? Zprava. USP Neon má jeden náboj v tom. Čurák. Blanky. Ty vole. Jak jáš. To si děláš prvé. Čurák, len blbý. Fak vole, nežer vole. No yes, dej, ještě, ještě. Pan zelený hraje revolvery, dáme. Na karabit prý. Hej, dej si ten mikrofon, počkej. Jo, sorry. Grenade. Jo, tam týpek někde. Však vystřel. Hej, busy mě, busy mě, ty svině, busy mě, ty svině. Laying down smoke. Kam co udělal, týpek? Ty pík, já si prdel. A tak... No, schoč. Aha, jo. Němka. Máme tady na Ačku, kámo.
tady, vole. Pojď tady, vole. Co tím dávno měl být? Dáme za bazo. No. No hezky, ale týpek s díklem je tam sám. Já úplně hovno, ale oni budou se nějak bečko a čuráci. Jo, má bohu voha. Ty vole, ne, dělej jim do píči. Jim vole. Taky nežer, kurva. Neexistuj, nežer. K čemu žereš? Ať už máš tolik, máš ve tolik kalorií, ale ty potřebuješ schodit ty kalorie, vole. Ale ty potřebuješ... No, chci schodit nic, ale právě potřebuji přibrat, vole. No, než to došlo, že jsi přesal tak postulat. Chci si dát 50 kilo, s tím si. Ty potřebuješ schodit, vole. Jdem si prdel. A já půjdu se na jednu. Myslím, že já se busu, ty jsi znovu. Ať jo. Byl jsem dva. A jak vykoukl ten skurvesek? On tam skočil a dám jej... Dej zelený vás, skurvesen. Já plný hovno na ten zelený skurvesen. Stála Ukrajina držubu. Kolo to nikdo nezajímá. Vzala ta válka už je ohraná, ochu. Už nikdo nezajímá, vole. Ahoj, Dana. Čau. Jdeme napravo, kokotko. Si myslíš, že to vole pušnu asi, jak jsem asi pěl blbej, ne? Pak se mě zahovnat, tyhle. Jo, jde záda, čurák. Oba dva jdou záda. Oni jdou do slova, oba dva záda. Oni to obešli. Oni to oba dva obešli, jako to ani mrtky. Je tam ještě jeden, jo, tam za chvíli věc. Klasici. No shit, shit. Já, ale jak to trefne? Takovou dálku s tím kalachem. Ty jsi špadnej, ty vole. Ty máš M-ku a máš celas a netrofíš. To se posral, ne? Víš, jak se trafil von. Víš, jak ty ses netrafil, ty se ani střel 5 vteřin, moje 5. Ty vole, ty seš fadný. Ale má keramik tam, mrtka, vole. Fak, taky si kubr na flex keramik, vole. Dobrý, Dana. Skurve si, ale má bedajle. Kdyby hrál proti nám, tak nás to záně mrdá, vole. Tak nás vymrdá nám prdel. Počkej, tak abyste mohli někdy jít na Ačko, děkuju. Na tom. Když jsem byla na Bčku, tak půjdu na Ačko, to je very good better today, víš. Nemám všechno styny, vole, na všechno má neumíra, skvěle. Já, jak už pikoval, jo, silver, ano, mňam. My name is Lucho, mňam. To jde si silver, tak já jsem typa normálně prdový mámy. No co, chlapi, co se? Tyhle týbe zase nebýdu, ale mu tady skupy syn, ale nic se nepotáhá, vole, jen ten týbe se svině. Ale jdu na Bčko. Já bych třeba bez ní mohl chlasit, ale jsem to rád. Jo, jasný, vole, smrdí. Jsem tam. Jo. Tak tam střílej, ne, než ne, nebudu, vole. Mám výhodu. Nemáš žádnou výhodu. Právě, mám výhodu, vole. Máš žádnou výhodu. Jo, já teďka ten sk... Aha, to jsi nemáš ty fan, no. Nemáš žádnou výhodu, to říkám, vole, to neví. Právě, mám výhodu, vole, protože mě neví. No, tamhle, to se jdu za tím těm. Já se potom kraučil, noč mi tady netrefí ten kokotko. Já ti vole, do nohou, odšli, to je ty ožitá hečo. Zabil jsem vypo. Já nechceš vypo? Jo, chci, jdu pro něj. Mám od měla ven. Koho to mě stalo? 3 litry, jo? Teď už koupím, hele. Auga, auga. Jo, díky. Mňam. Mají mě to smutko. F, prdeli, kámo, prostě máme v týmu zrat. Co to zrat... kurva melete? Myslá, máme v týmu tyhle smutky, která prostě nepotá ten čurák. Kdyby rád proti nám, tak vole, jsme pro rád dvě kola. Skinny, kámo, máme všechno, vole. A tak ale ten mým ty vole, když máš final bosse a potom ho odemkneš jako charakter a to bude přes...
Auto? Sekl jsem to, že se usal hit. To jsi měl se zpátky na Alex Kolčík. Ok. Na mě bylo Bčko, to mě vždycky. Jo, usal hit. Konečně, vole. Viděl jsi toho Vláďo? Jo. Ty kokotka, teďka se rozjíždím, protože už je mrdej ty týpce. Jsem mu FGF-ko, vole, já tě na hitlo wow. Hej, ale jak, proč mi dal, vole, hit? Viděl jsi to, jak mi v tom dal výblem, vole, headshot? Mě taky dal, normálně před stínu mi dal minus 80. Prostě mi tam nějak, já tam vykoužu, aby se mi hitlo. No já taky, já úplně, to jsem jasně taky dostal. Já jsem taky dostal minus 80. Mě tím vykoužu, ale. No vole, já úplně, to jsem jasně taky dostal minus 80, vole. No, tak jdeme vole. Odkud? Bude tady kempy. Zase vyně za kempy nám, ale čurák. Čurák, šukovený ve zbrku. November, vole. Piče. Ser si oko. Pane, já jsem překvapen. Jsi fakt vymrdá ten prdel, už prdel. To je ten zmrt. Ale píče už mě ví. No, to stavuje, ale to mrdám. Stavuje, vole, asi blbej koko. Sýle, svině, ano, vyskočí, ano, jak to ví, prostě, že tam jsem? Ano, už tam jsou idioti, vole. A už plantuje čurák. Kap blbá, neplantuje nic. Bylo mezi planty, vole. Krásný, vole, koko. Krásný, vole, nasmaní, vole, šumě tu skoro mrdě. No, to říkám. Krásný, vole, kam prostě je vle dělat Minecraft, prdám tuhle hru. Krásně dělá, viděl jsi, co dělal, viděl jsi, co dělal. To je to. Zase, mega mindsy to. Kam oni prostě hrou Minecraft. Co si potom hrají, vole, tu. Safe rip, jo. No tohle jsou sraní šmejdi, kámo, prostě takové mind games ten týpek, on potom vyskočí, abych se tam netrefil. Nalevo. To fakt mrdám, kámo, jak jsem, jak ty týpci hrajou, to je extrém, prostě ten týpek hraje mind games, vole. I am blue party. Co má na tom, bro? Já jsem jedl pražský párky, vole. A kdo se ptal? Tvoje máma, hajzle. Mrdám, vole. Když kdo se tak lustej, protože každého chvilku se omrdu nějak mým mámu, tak by udělal se... No jasný, už to prostě je nějakým způsobem, vole, nevíš jak. Tento iPod třeba mě ho povolal, ne, vole. Píčo. Na ten lejcíka ode mě. Hajde si čorno. Mak je to Ačko, vole, tam... Z druhé strany. Jdu pomoct modrým. Jo, mě by se hodil docela health, mám tady tři lidi. Aha. Skvělý Vláďo. Jako by to nebyl. No ale svině kam. Najednou o mě ví. Jdu na Bčko, vole, to mrdám zase zpátky. Bůhrá prostě mind games, vole, idioti. No asi už to flashuje. Už to flashuje, to super mrdka. Zpátky zase, vole, protože týp se rou mind games, vole. Týpek úplně věděl, kde jsem. Pojďte, prosím. Jste v prdele. To Ačko. Ale, jak si vyberu už, ale do prdele. No, fakt, kurva, vyber. No, jasný, ale. Kamo, proč to furt zoomuje? On teď zkouší fragovat. Kam ty pak zkouší fragy? No dobrý, tak to si vypocot, čurákle.
Debil, ani to nedropne potom, kokotko. Ty můj hráče. Ty vole, se týkal, hashtag, vole, this best. Se mě zabije. To se říká saveování, ty vole. Dana, jak chceš tohle? Co? Chceš tohle? No, to je dobrý. Já jsem karmu potom s tím. Ty jde zvrajím, nosíš smůlu, vole. Haha, týpek už si vzal kyberovnici, očivně. Už tam ten čurák jeden hraje jenom, vole, novu. Ajajaja, ok. No, už je tam celouší, jsou tam asi tři, jo. Celouší tě píkne teďka. Za chvilku možná. Sápečkem. Jsou tam dva fandu, jsou tam dva na šrku. Já vím. Kamo. Prdel. Kamo, tři. Jo, za pochodu, ano, za pochodu, lovík. Kamo, ti chtěl mě hned několik pičo, já nevím. Miliarda, vole, chtěl mě čurák. Ano, já. Automaticky prostě už tam míří, kokotko. Ale teď ani jsem nevyšel. Kam ten týpek dostává report, ten Louik. Kurva, ní bolaky. Já si fám, je udělala větší radost, kamo. Tak jsem kariéru, vole, to cesta. Parkour, prd jsem to. A Mage Given to musím stát, který je inval. Kdo netrefí vypem, a mě trefí, vole, mě trefil co prdel, mi chceš říct, vole. Kázem, ty já trefil nejako, ty ten týpek. Kokos. Kam ten colik mě sere. A někdo ty šel. Já jsem, že to byl ten týpek, ty. No prostě random, já jsem úplně odevzdaný už. Já jsem odezvaný jak týpek, který jde tyba na nějaký testy, vole, odeslat, jestli bude funguje vakcína na rakovinu ochu. Tak já jdu s Danem teda. Ale jdou nám se zadovít o tom. Tady je. Ne tam. Ano, spamuj mě. Ale chápeš, to má karambit, vole? Já to mrdí. Čurák, jeden. Insta. On to se ráno všel, dal mi hlavu. Ale, on že ten čurák našel na má karambit. Na Mikku Earnhardt. Přesně jaká, on že ten zelený čurák má karambit, má 5 kilů. 5 skurvených kilů, já úplně ho v tom týmu. Takže má skin neznamená, že je dobrý. A je pravda, ale většinou to tak je. 90% hráčů se čemu dobrý. A když tam máš vole skiny, kolik je vole 100 litrů. Tak jsi dobrý, kdybys nechtěl. No, právě, ale máš šanci, prostě vole ti to asi nejlepší. Samo ty dělá. On to ani neumí smoknout. No už je tady vole, skurá se mě tak jak nám. Jo, tak jen to dál, no. Hajsl. Já si už chtěl dát hlavu, ten už to vesím. To není si hlava, jestli to zhruba hodíka. Já ten ještě jsem ani zabil, byl jsem ty. Tak je ten poslední zmrt za Kempeny, ale zase ve Kempeny někde jak to zání čupka, ale. Mamu naproti, bylo jsem. Jde, zvoje mid. Přestane, nebo. Hajzli, vole. Vole, teďka se otáčí, co, vole, 5 kol se vyhrají, vole, za téčka, vole. To se vyhrávej, vole. To se vyhrává, to ne, chceš si zahrát na All Simpla. Ano. Koho? Let's go. Oni ty zelená mrtkové nebýt, jak nějaký vlastní. Vlastní, ano, mňam. My name is mňam. Kurve se. Ano, ty bude. Kurve se, mrtky vole s Negevem.
Když má nějaký typek nohraj tam bolesti, vole. Hajzl. Kámo, co děláš? Mrdka, kámo, pevně mrdá s tím negivem. To jsi posel. Který, vole. Tak ti píchá, 295, Dana, 295. Já jsem měl granát, tak mu tam mrskně granát, on dostal na pecku. Já nemám granát právě. Mě na hit. Umrdej pistolkou, vole. Dostal 95. Pichni to, pichni. Když hodíš preč, tak je. Pichni to, ty mrdko, teďka vlevě na mě vyvine ten druhý čurák. Čumák vyvine ty ten kokot, vole tady. Čumaň, jo? Čumák vyvine ty ten kokot z midu, oni se domlouvají, vole. Aby mě dali na něčeho zmrda. Já on se tam fajtí s jiným. Ale mrdám ledu, prdle. Ne, ty jsi mu tam mohl hodit to a ono by ho to zabilo. No, já nemám žádný granát, to je ten problém. Když máš? Nemám nic, mám smoke. Šibé je tam. Proč jsem ty sračko? Ne. Ano, random neví. Ale tak bych se pušoval, to vždycky takhle pohraš, když pušuješ, vole. To znám, vole, vlastně zkušení, když se nastraneš a pušuješ, to vždycky posereš, vole. Já znamená, že ten týpe, když mě pušne, tak mi dá insta hlavu, vole, zaběhu. No, u nich to funguje, ale u nás nevíš. Tak to je, vole. Přesně, jsi s Angelite. Přesně, jsem 20 vteřin, ten čurák udělal takhle na schvál, až tam se někde spam, vole, tak sorry, no. Sorry, vole. Jsi se na to, kámo. Jsem dostal půl. No jasný, vole, nejde už jít s tím negivem. No jasný, jak jsem si dále. No jasný. Ano, 13 vrát, 13 vrát, 13 vrát, 13 vrát, ale. 3 vrát. Já nemám rád kalách, on má tak retardovaný ten recoil. Kde máš tak rozhár, kam to bude střílet? Nebo to nedal ten skurvenej kámo, ty skurvený ruky, aby toho zavol Diglem, do píči. Tak máš šan. Kamo, hraj něco jiného než jenom Digly. Máš tam 8x. Přepisy, nubko. On se snaží faragovat tenhle typ, potřebuje jeho epický klipy do epický montáže o tom, jak moc hráč, když se tam hodí nějaký skurvený track. No asi. Podleze, máma. No prostě podleze, kde mám. Jako krysy bos. Tak jo, já jdu na midoši. Ne, v prdeli, Blair, ne, v prdeli, prosím. Dáme, pojď se na to splash. Jo, chci jedný flash, ale už ty vole oči vole mají jedný flash, yes, tak ještě já. A, kde máme? Vodní. Vodní, ale už je vlepý koní tam do prdele. No už jsi spávala. Vlastně, ale. Co mám dal kill ten kokot? Pak uvořil lag. Jo, je tam, ty tam. Je tam, je tam. Nás. Wow, do hlavu kámo s tím díglem, ale. Ale kdyby se viděla konstant na místě, ten člověk do něj střílel, ani se netrefil, a on prostě dal mu hlavu. Moc hodně jsou na bečku. Všichni tři, vole, kurvy. Ano, ano, ani jsem nevěděl, kde. Ano, a ten týpek dělá co, kámo. Karambiťák, vole. Hlava tam jsou, vole. Jak mám hrát tady na čas? A to prcám dostanu ban, vole. Jak jsem tady měl hrát na čas do píče? A já na půl hodiny ban dáme. Se zkouš nejdu. Jak máš ban, vole? No, já jsem to líbil. Dostal byl konec. To si... A on se nechal dát ban. Jo. To si děláš z mě prdel, že minulou hru jsem to tahal, dal jsem remízu a teďka jsem dostal derang za jednu prohru, když jsem byl včera tak jednu prohru. Vítej, mrdám, vole. Mrdám, půl, mrdám. Dá než CSK kariéru. Nevím. Teda FIFA co dáme? Kariéru. CSK kariéru, to jich se pobil. Co dáme, hoši? Nevím, netuším.
Dnes jsme ještě Minecraft. Když vole Bed Wars je ještě či kokotina. Nebo Egg Wars. Káto, mrdám tohle, prostě dostal jsem, prohrál jsem včera jednu hru, dneska taky jednu a jednu jsem remizoval, že předtím a to jsem hrál mnohem líp než ty zmrdi, co tam byly. Vítej vole, vítej vole, this is Wolf, ty vole. No, nějak tak. To se posral, kámo. To tě dám prostě derang, když hraješ proti takovýmhle mrdkám. To mě poser. Mi řekni, co jsem tam měl udělat v tom případě, vole. Jsi tam měl lítat, kámo, lítat, ruchu lítat a zločit se. Tě zapnout nesmrtelnost, jednoduchý, kámo. No, vole, nějak tak. Zatím nesmrtelnost, nelo. Takže co dáme? Žrát zónu smrti, ofonu, nebo co? Já nevím. Pěkně. Co? Nechceme jít hrát, co? Každý myslí, že bychom my s Danem hráli v vole FIFU, skurvenou kariéru. A fana by si hrát ten, vole, co hraje prostě tu hru pebanou. Lidl star vole. A jsi čurák. Pát, už budeš hrát to, ne? To zónu smrti budeš farmit rank. Fando, že jo? Co? Že budeš farmit rank, nebo co? A ah, tak rypno. Já jsem myslel, že budeš road to ty vole Howl. Road to Valhalla, maximálně hala. Hej, můžeš se koupit účet třeba z global.cz.sk, dneska už si koupit. Můžeš, no. Tohle bývalo, ale pak se Valve nasral. A proč? A řekl a tyhle účty dostajou instaban. A proč jako kulčnou? Protože... Přicházel peníze z mrdí. Asi tak, no. Jak můžeš pacházet to peníze, vole? Tak třeba jsou nějaký skiny. A ty týpci to prodali za větší cenu, než to mělo jako to hodnotu. To máš jako hráče, že jo? Hráče ve fotbale taky nekoupíš za jejich tržní hodnotu. Tak ještě dáš něco navíc, aby na tom ten klub vydělal. No. No, že přicházel penízky, vole. A hlavně bylo asi hodně hráčů takhle v globálu, co si koupili ten účet. A potom hráli úplný dementi, vole, prohráli. Propadli se, vole, pět ranků do zádu. No, já jsem vlastně napřed v té kariéře, jak si je pár her, já jsem ještě zkusím dát ranka zpátky a pak zahrám spolu tu kariéru. Vždycky, když si dáš ranka, a počkej, bej se na svým asi mi řekni, vole, kde seš ty. Jo, okej, okej. Ale vždycky, když řekneš, že to nemusíš zpátky, tak se akorát to víc nasereš, vole. Asi to ještě víc posereš. To se ne. Teďko máme matchmaking tak na hovno, vole. No, předtím, vole, kámo. Ne, teďka to půjde, teďka to musím usmrfovat já. To půjde, jo. Jo. To chci vidět, tak půjde. Myslel jsem si nějaký mrtky, asi Inferno se skurvený. Dneska prostě nepadne mi rage. That was fast. Mirage. Pak jsem mi poslal tomto radši přepnu sdílení tyhle, ta stream. A výborný. Hezký tomto. Výborný. No, pokračovat v kariéře, no. Ještě vlastně to, jo, to seš, protože ty seš pořád v tom týmu, že jo? Nebo takhle, tak je možnost, no. Lol, a tak ty máš vždycky pojmenovaný, no. Ty kokot. Hrajte FIFU. A teďka jdu hrát CSka ještě kompety. Tam musím zpátky ten rank. To je takzvaný, vole, speedrun. A u toho už heruju gurt. Jo, jsem se napřed. Já sklon. Ne, počkej. Sklon je udělal největší. Ne, já. Napřed. Jo. Tak počkej. Okej, já zapnu počkej. Battlefield 4. Okej. Chtěl tom DT, jo? Mhm. Co to bylo? On byl sticha, tak... Ty jsi byl tak sticha normálně, já myslím, že už tady nejseš. Tak se pojmenoval, ty debile. Jsi šmačil do rent, fakt, že jo? Jo, ta kariéra trenéra, ale. Neříkej mi, že jsem neuložil na skurvená kariéra. Musel si uložit vole hráče. Ty kokotka, co jsi tam s tím dělal? To je automaticky ukládání. Postup 1 a. Ty debil. Že máš postup kariéra hráče, vole, máš tam trenéra, jo? Jej, to jsou moje porno, hele. Okej, okay, no tak máš dost.
Prodám si to, s tebou, tak dělá zase tu trojku, nebo dvojku, zkušit dvojku jedničku, ne, nebo co to máš. Krát je červen, ale to se bude v prdeli, tak to asi ne. No, tady to no. Ano, tak já to. Ještě tam znovu a pak to. Posuv trenéra dvě, lululul. Já. Němka. Jo. Era Allah. 47 ne, Šangaj. Nasíš tam přepli asi na dementní kvalitu, vole, protože jsem prostě pan blbý. Jo, ty pak mě zabijeli štavím na místě a to je shit kůlka, vole. Kámo, já mám takovou chuť, ty jsi kousnout do slídy. No, mám, vole, já mám chuť se kousnout do zdi, ty vole. Tak si vykloubím ty vole čelist a ukončím to tady. Ale ty nevíš, ty si nepamatuješ, co je slída? Jo, zletí na mě si trochu. Mňam. My name is Lucho. Mňam. A pošli jsem vedou, kámo. My si neuložil kariéra. Mě bolí prdel z toho. Tam je tank. Kudá idea. Ek, mám měl tak special ad, vole. Na profilovce nějaká cosplayová vole čupka, která vydělává 20 000 dolarů vole prostě, no, semenem doslova. To ne je farmářka, tak zase si chtěl říct. No vole, farmářka, no. Wow, čo, co dělám? Blять. Držu. Já tě se to posereš, ale to je jediné, co můžeš říct, wow. Ale to, ten tvůj mozeček vhle blbě dokáže, kámo. To ruská svině. Potřeba jsem tyjo. Kurvy, enemy spotted, slyším nepřátelský, Come on, let's get this started. Víš, ta ruská, sorry to. To není moc lepší hajzle. Hajzlač. 47 minus a musím slyšet tyhle ty hopna. Sorry jako. 40% protože jsem z ruskou polský rodiny. Přeč to je? Drž píču vládě, doufám, že cítneš hajzle. Je, vládě tě pít spolu, My name is Lucho, mňam. Máme tady dva tanky, kámo. Můžeme cítnout spolu hlad. Hej, ty kokos vlastní, ty mám já se oblíhom. Dva vína jedna. Debilova blbej. Ty myslíš, že něco lepšího přijde? Ano. Jak ho vymrdalo to? Kurvený Abraham. Přeseď, vole. Přeseď. Mě omrdej. To je to odpojil. Já tě teda vynesu sám. Já. Já tě teda vynesu sám. Yes. Konečně to funguje, hajzle, jsem zasranej. What the fuck, jsem se šumkal zase tyhle toho na pozadí. Tu. Jo, to je to hudba z toho zbota. Hele, kamo, co to tě jebe za Batmana? No. Cože? Jak
požádám o přestup. Přestup. Kurva, nás to 4 000 v mých akcích. Bylo. Dáš moje akce a tam to dáš. Jo, Dané. No. Já jsem potomoval schodu, on totiž měl dva servery. Throwing flashback. No, Discordový. No, já jsem tam přizval trošku bota, protože jsem myslel, že mám admin práva, který prostě snapnul všechny. To ono. Ano, snapnul. Všichni zbyzeli. Skvělý. Mám dal pro hráče moje kariéra. Výborně moc. Tě udělal Thanos, no. Výborně moc, no. A nejlepší je, že tam vytvořil já. A... Já, jak už ví, kámo, jak už prostě ví. Dostala shiftu celou dobu a píkuje to, vole. Takovou, prostě říká takovou trpělost, nikdo nemá, nemůže nikdo mít takovou trpělost, neříkej, že tam takhle týpek stojí celou dobu a čekáš, někdo projde a pak bude zmáčené levý tlačítko. To, tomu nevěřím prostě, vole. Team Fortress, hráči, sniper. Nevěřím, že nikdo tam je takže takhle dlouho, kam. Nevěřím prostě. A ty pak zase ty vole se beru na Bčku, jak jinak. No. Tohle je to chvíle, kdy už poznám můj ex, že... Jak jsi žeu a ticho. Já, hezky si hra za ně chcí plyna, jo. To dost dešepaj. Ne. Tak to jsi s týpkem. Protože je to holkoku, jak ty. Go rožby. Co to, kurva? Ty vole, to je penáta, to se spoksal, ne? A? Dane, asi se mikrofon vypíč. Move, my friend. Já, to jsou hezky pixelovaný mraky tamhle. Flashbang out! Bestseller man. Flashbang out! Flashbang! Jo, jinak byste sem přidali Jelise, jo? No, žádno. Já vím, že podle vás nemám rád Ukrajince, ale... Pořád bez flash, ale vole, vidím, co slyším, nic nevidím. Vy nevíte, co tady je, já se s tím jeli jsem jako běžně povídám, že? Protože já mu to hodím. A... Víte, co ten Kripl udělal? No. On si pojmenoval jeden session, mají tam. Výborný. Kámo, dík, že jsi mě blokl, typku. Mě blokl můj teammate. Jo, to ten... A ne, ale mě Abraham. Kam... What? Jo, a když jsme dělali s vámi to nacvičování na poslední zranění, myslím, no. tak jsme tam prostě byli na tom, myslím, že balkoně asi? No, tam jsme prostě spolu mluvili rusky, no. Tak to ono. Hezký, nemám rád, takže... Já si nevím, že se nikdo jít nevolí, koko. Všechny skurvený ranky jsou 40 a víc. Čuráce. No. Mezi tím tady Sabaton blástí. Vehicle Horps. Já si myslím, že projde. Že by se tenhle bot měl jmenovat Joachim Broden? Měli jsme na svartu táta. What the fuck? Je to dokře, já jsem to otek, s kterým jsem mohl ten server. What the fuck ne? A jak co by to žil? Kalo. No, suka, blie! Já jsem chceš vyhladil. Ty jaký suka ber, si to posereš, vole, už fakt jsem si hodně skurvený, vole. Podívej se na to krásný, ty. Vozítku dostane pecku. To je tak překrásný. Ale fanda by se mnou souhlasil. Že, fando? No.
Let's get in and get out, okay? No time for bloody dilly-dallying about. Deploying decoy. Throwing flashbang. Tvoji mámu. Hele, o čem tady domů, to bude to basit tam. Jo. Ty, čo na mě to spíčený je Brahms. Osláme je to, že to kvůli mě koupil oboje. Mrda. Tvoji mámu se zase. A to pivka si na něma. No, říkám. Já, já, já. Блять, ты можешь не стопить, у меня еще тупое, блять! Хубу ты, морско, сука, на русска. Окей, так я буду держать дубу. Я не знаю, что ты будешь, ты сэш гигачет. Ты сэш терачет. Так я, окей, я буду держать дубу. Так ты пожалуй, не знаю, далекам, просто. Делай, до пича. Я хочу твою мать, ёбать. No, vole. Prostě i ryba ten mikrák, vole. Já. Ne ten týpek. Jdi nechu, no, buď. A přes ruka z něho kála, ráně to přesně z něho. Přesně to by stihl, tě. Aha, to bude fakt nenápadný, že jsem zase AKčko, ty. Třeba jsem neviděl kála, dej to. Já, jak ví, vole. It was close. Sorry. No, ale jenom se omlouvá kokotko, vole, když to posral. A když ostatní rok padne takhle z kapli, ať vole, je náhuj, vole. Debil. Pan blbý, vole. Pan ne blbý, pan vypatlený, čistě. Ale židovský, vole. Ale já když jsem ještě rád, tak já jsem si ukočil husáky, takže... No, výborný. Jak mi cvičit tu husáky? Skoro nám majka, ale... Molotov out! Tohle skoro hlavu. Jak jiná člověk. Mrtko, skoro nám. Ještě jsem mi třeba pomoct. Hej, kao, co tam dělá ta jebka, vole, zelená. Can you play green? Can you help me maybe? Fucking NPC. Já nevím, proč lidi nemají rádi Brity, si vyrojují. A do píče. Jsem tady špatný, to keď nás neprodali. Jo, ta jen jde po mně. A netrápí ho to. Jo, Fando, v Battlefield 4 se myslím, že jdeš proti Číňanům? Pěkně, no. Představ si, že jdu Amerika versus Amerika teď. No, a teď jdeme, že jedno věc jmenuje, jim jedna Abrams není ze mě nadšená. Let's go! No, ty máš se prostě svý v ohni, ale pánem, prostě to nezajímá, ale... Ach, jo, Battlefield 4 je tak realistický, Amerika versus Amerika. A prostě týpek se tam stojí v ohni a prostě vole pohoda, však vole nespěchá. Všichni hrajou skurvený vehikl. No vole, ty vole, já už s tímhle tím člověkem nechci vůbec psát. Jojo. Ano, když je proti ním. Vole. Aha. A když hrou proti ním oni, takhle prostě rok plný damage. A zase ty pak na oheň, vole. On dostal toto ohně, tak já naběhne, ty vole. Jak kdyby mu byla zima, ty vole. No, fire in the hole, vole. Fire in the... Mám. Fire in the air. Debil. Já si už ho zabiješ, aby zdržel tu čurák do bejle. Prtka blbá, ale. Last round. Debil, nevím, co se dělá, nevím. Dobrý, vole, jsem se posl... A, okej. Nevím, kam jde, nevím, kudy jde. Nevím, kudy jde ta blbá čupka. Ty vole, kámo, to je potrat. Niggers. Hej, asi nepřemýšlel, že se na tom tu jistým dělá, je to úžasný. No, jak se budu... Kámo, on to měl.
ten týpek, jak se rozlámal, ne? Ten chunk, ne, ty vole. Já nevím, že jsi nejvíc. Myslíš si, že jsi něco do fitka? Tak to mu všichni říkají, kámo. On si s Lukášem říká, ne? A ten černý, že tady bílej. To je to, no, výborný. Kámo, to se říká, že do fitka, ty vole, ochu. Jo, vlastně to se taky děl prdno, on si půjde do fitka nebo ne. Skoro inženýři všude. Že stejně vole, když by měl v kamatý levům spadat cíle na levu, to prostě půjde do tak. Jo, myslíte... Myslíte z toho týka, co vypadá jako, že z Albánie. No to je písek. Jo. Tak ty vole, to je vyčinutý. Ne, z Albánie ne, vole, neříkej. No jo, týpek běží střílí, běží, to budu taky dělat, taky budu dělat, běží za svět. No jo, ano, týpek mě vygranátuje, Němka. Českou daj. Takže půjde do pětka, i když bude zlámaný, nebo ne? Čas daj. Ej, dáme. Co je? Máš si čas to dělá prde, že bude do pětka, i když bude zlámaný. Všichni si to dělali prde, nebo ne? Ne, všichni ne, vole. Zabava přišla jednou, už máš ty inženýry proti sobě, vy? Kumujeme. Inženýři. Sinus destructiva. Provovaný inženýři. Promovaný, neprochovaný, kámo. Promovaný, jo? Jo, promovaný. A to je to. Hej, myslíte, že jste... A to pruhovaný inženýři, vole, v Auschwitzu, že jo? Já jsem novou verzi, kámo, spokojený. Aha, ty pekně tyto platovat, ne? Ty jste chmarka. Kámo, on je v tom chatu mluví o moc 120. Oh, masturbating, you're lame. See you guys. Já jsem ten Battlefield hráč, já většinou jenom ranku 140 a víc. A všichni jsou ve vozidle. Skurvení, prosím. On prostě nevidí, kámo, on je slepej, vole, koko. Průhova. Sinus, cosinus, destructiva. Už mrdám tuhle slovénu hru. Jinak mrdám jsem prdele, neboť to zní vesele. Nice, jinak mám ještě to. Jsem ztratil do domyslí skupy. Kámo, ty tu jsou, ale levý, hej. Takhle se jmenoval Gilda ve Vovku. Holy shit. Oh. On prostě bude flash, ale je už mrdák, já se tím zkupeným fire. Buzzerant. Prdka mu dále. Sliderer. Sliderer. Jo, kámo, uhni, pocet. Spíčený tank, vole, místa tam místě. Kámo, nechvíče. Tak si vysorokli, kámo. Kamarád... Mě ztratil veškerý respekty. Kamarád s lidičkou, jo? Paní kondole, díky. Ještě do mý kuchy. Pojď už mi vody i rypy, to je vole ASMR. Tak jo, hajzle. Co to bylo? Taká ten Zeus prostě vystřelil a nic z něho nevypadlo a potom mi vypadl z ruky. Co to kurva bylo? Ale B, škole, totální rush, ale totální destruktiv. Wow, další M1 Abraham. Přes celou mapu, že? Se jsem dostal do toho. To je píčová, jo. Prdno. Dále, No, protože vole YouTube. Mara, vy jste... Hej! Fire in the hole! Go!
Idioti. Dementi, dementi. Kupruhovaný dementi. A jo, se ještě hru ve Wingmanech jdu Fifu, vole. Protože potřebuji dovednostní skupinu. Demrtka! Ty fakt, že vole. Degeneráti, kámochu. Ale Vertigo, vole, to ti prcám. Inferno, dobře, no. Cobblestone, vole, proč ne? Tak. Ty koko, to bude pain, kámo. To jsou totální, totální zmrdy, kámo. To bude vidím, vole. První hru, vole, čuráci, vole. Druhou hru, čuráci. Pain znamená francouzský chleba. No, výborný. Pain, chleba. Kámo, vole. Já mám takovej pain, že bys musel chleba. Kunda. Mám chleba, chci si dát chleba. Chleba, ale chleba, chleba. Kirchenbrot. Takže. Kokot, kámo. Brot. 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 Dáme hru, vole. Jako já nevím, brot. Jestli to neslyšet, ale já jsem přestal trošku jakože ráčkovat. Hej, to se posrá, kámo. Ty jsi ráčkoval? Jo? Já jsem se ani nevšim. Jsem... Já jsem taky to něme... Jak to hr. Hr. No já vím, Němci. No jako Fando, ty jsi měl díl, takže... Koho jsi to měl? Ty jsi měl jo. Co jo? To jsi říkal, to je pravda. Pěrte. Však mám pravdu, ne? Posekám, to je úplně mrda. Jo, to je pravda. Pěrte. Kde týpek nedal ani kill ve warmupu. No, no, bývalo. Bývávalo, bývávalo. Bývávalo, špatně. Ne. Ban. Negramot. Ban. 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 I'm ban. Hello. Ben, I'm gonna be blind, až skoro si jenom. Yes. Man. Jo, jak mi dal tu instalovka, jak to se posral. Oh, krásný, vole, tak chvíle, čurání. Bad. Kapr. Blh. Já půjdu šlafovat. Tak se ti vyšlafovat, ty š... Jo, jo. Tak si mě těhoši. Vžeš takový, čau. Jo, jo, čau, čau. A čau, Fando. Čau, čau. Víte se! A víte se! Kokot, kámo. Ty vol, to je mrtka černá, vole. Jupi! Ty vol, a come on, hra. Ty prdel, ne, vole. Let's go. Já jsem to pušil oba dva, bude. Aha, takže to dělá hovno, ani hovno nedělá. Proč se pušnu jak nečí mrtky? Dobrý, jdeš si dosadu. Hlavu minus 21, ale prostě proč ne? Už fakt mrdej s tím pušováním, kámo, mrdej mi úplně. To chytí, to je čurák. Kurve synle. On dám ten, no. Flashbang. Ach jo.
takovej hypokrit. On zabije toho depresivné, to na tom mrdám. Já dám něco, co je Damac FC, vole, co to je za ten, za klub? Nevím, jaká mrdka. Taky prca, vole. Zajímavý, když kilo. A myslím, že jsem horší s tím, to mrdám. Ale ne. Popil jsem se ještě kokotinu, která tvrdě jedním čurákům fakt neplatí. Let's go, let's go. Hermann Korn. To už je fakt mrdá rána. To je zákup, vole. Je nemá. Já jsem mu omylem dal helmu z Wehrmachtu. Tak mu jít. Tak dobře no. Proč ne? Já jsem mu zlomil záda plamenem tam. Brný fakt. Tak jo. Asi. Brný tam. To ti je out! Si těch pobede do jezu. Tady je... Kasurva, já vlastně nezvou oba dva. Nikdy. Based. Ty vole, kala se srdčka má ptát za tečo ve výčanci, vole. Tady skurvej mapě. Taková mrtka to Infernus, ty vole. Wingmany, vole. Jdem si dostat rank. On se mrdá nejvíc. Jenom znohra. Svině, ano, ano. To se sposral, vole. To ti mrdá, jak jsem to nemohl dát. One bit. Já jsem špatný, vole, ne, on dělá úplný hovno v tom týmu, tak jako nevím, co dělá. Hele, to je jak v Vládě. Jasný.
Ne, třeba já kámo, že při těch vyšších hrancích prostě když vidí, že uděláš něco, uděláš jenom něco špatně, tak kámo prostě tě tyhle hned odsoutí čuráce. Posral, posral. No jasný, vole, jak to ví prostě, že tu jsem kurva už. A že jsem za mě nejde. Vlastně, aha, aha, mňam, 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 vole. Mňam, mňam. Mají jenom jistý čuráku. Ne, myslím, že jsem zase zpátky, to jsi měl za rank, Master, Guardian, něco, vole. Nevím, ono. To jsi měl minule za rank, vole. Aaaa, svině, vole. Jak nemohu to zadej, co? Já jsem to zadej, nevím, vole, nevím, nevím, kurva, nevím, kápuš to. To je random prostě, vole. Je to úplně random. Předtím jsem měl Master Guardian Elite, vole. Dávám si Guardian, vole. No jasný, to má taková výhodu, vole, kámo, tam prostě kempí jak mrtka, kempená. Má jako prostě výhodu, to je skurve syn. No jasný, vole. Poser, vole. Fuck, jebu tu legu, vole, mrdám to. Já jsem to zvedl nějaký smrný keci, kurva jebu. No to je šiku, tam dal kill. Decoy deployed. Jasný, aha, tak jo. Dobře. Stejně rád, jako si to hrát. Ach jo. Milkle, nebo pro... Já tě zabiju. Move, my friend. Jo, aha. Flashbang out. Last bit. Cože? Něco se tě ptal. LHU, to je LVčko, ne? Jo, jdeme tomu. Jdu v kvůli čerán drag byl. To říkám, že je v pitu, ty sračko, vole. Nevěří, vole, je Vyatcin, vole, výborný jméno. Kolik máš hodin, ty jebko? Je to se něm posr, vole. Debil. Kolik má hodin? Aha, výborný obsah. 900 hodin, ty vole. Hezky, ty kolik to potáhl, ty kolik, ty kolik, vole. Co to je za opět? Hej, kam, co to je zlu je? Výborný, kam. Jsem to měl vlastně, že streamoval, ještě jsem to na to nekliku. Prdele, vole, co jinýho? Co? Prdele, vole. Prostě prdel. Molotov out! Decoy is out! What the fuck? Jsem měl to prostě lavu, co to je? Jebe! Co? Jak? What the fuck? Jak to, dělal? Co? On se fakt se mě otočil, mě inst, já jsem ho prostě hitl jako první, on se mě otočil a bum, vole, to z toho hlavu. Flashbang. Tě jsi posral, vole. To prdele, vole, to mrtvé. Going smoke. Da, fuck you, až tak. A asi, že týkali ten čurák není, vole. Tak jináč, vole, svině. Aaaa.
Tvoje máma. Tvoje máma. Ani jeden. Ach, já jsem to měl prostě přes smuk, vole, jeho jebu. What the fuck? Čurák jenom, vole, to je jediný, co chci. A jestli bys měl nějakou totální kokotinu, vole, tak mrdám v léru. Ronaldo a Messi jsou špatný, protože neumí hrát Hearts of Iron. Je to okay. Fakt hrdilé, brvá, jsem hrál, kde ty kokot? Udalo. No, je to možný. Říkám, představ si, že by se chtěl naučit toho nadal hrát Hearts of Iron. No, asi mu zaplatím za tohle. Aby to zahrál tyhle. Kámo, myslím si, že on má tolik peněz, že ani ty prachy nepotřebuje od tebe, bo. Mně v fotbale je přeplacený sport. Není. Je to přeplacený. To je fér, tak mě. Jo, dostáváš peníze za to, že kopeš do míče. Takže on má málo mají akorát se potřeby, tohle. Potřeby? Jakože potřebuješ na hajzlu, to můžeš i na tom hřišti. Když chceš, tak se vyhříš na toho příště. Mají go, vole, materská, že? Kobolstone, ty vole. To je potřeba? A jaká je třeba, že ty hráči to v těch vyšších rancích mají extrémně ego, prostě. Že minule jsem se tam plítka ptal, vole, že jaký má rank, potom jsem to jednou posral, jak jsem napsal sorry, vole. On tam do celkového chatu pro ty týpky psal, vole, že jsem prostě opice, vole, že tam, že vole, brečím a že se ptám na rank, vole. Vosraný, vole, 40letý virgin, který ty vole ještě nepotkal jednu holku, jo, si Ryan nedotkl, tyhle. Já mám ještě času dost, ale ten týpek zněl tak na 40, vole, hrám CS. Nevím, co ty to zarábká, se zpustí. Tohle si nedám, tak jsem čurák, tohle si nedám, tak jsem vypatlaná busna. No to už dávno seš, ale... No právě, ale komu jsem byla certifikovaná. Nemyslím, byla jen tak jako na obrázku, jsem certifikovaná. No právě, dostanu certifikát, vole, razítko, ochu. No, tak jo, no tak týpek pro nakonec hraje, vole. Tak nic, vole. Čuráci, ale prostě nemůžu, ano. Ne, to se začíně snažit. Vytání péro a začíně hrát, ale fakt, že jo. Vámhle. Hrabe ti. Cože? Co bys zahal, kdybys nastavil na jedničku? Hello, hello. Jsem posral, vole. Hello, hello. Tak bys... Let's push drop. OK. Konečně týpek, co mluví tohle z chatu a nedělá hovno a nepíše si koko, vole. Konečně, někdo má normální hlas, nezní jak 40letý pedofil. Jsou. Nice, jsou, flashy, flashy. Run, run, run. Let's go. Hezky, no. I'm planting. No, to je právě, že podle toho jestli si prcal nebo ne. Hezky. Možná se o tom jenom stydím mluvit, protože se to stalo v Německu, ale... To je ono, ano, to je ono. No nejsem vždy. Takhle má ta skurvená hra vypadat. To je přesně to, o čem mluvím, kámo. Já o tom nebudu radši mluvit. Smoky longstairs. Push, push. Flashing. I'm jumping drop. Aha, já jasný, přesně. Box je.
vole, týpek dá... Kámo, je prostě týpek jede, jaký pak byl. Ty vole, mladost, kámo, ten týpek je netej. On je netej, on je ráně netej, to je glupa lochu. Kámo tady píše, že ten přijde a bude mě nutit kouřit trávu mezi tím, co neměl. Did something? Drop. Take it. No, shit. Napiš mu, it's okay. Já... Use a death cap, man. No shit. No problem, that's okay. To je hovna. A myslíš si, že může něco takového? Side dead. You are so good, bro. Yeah, man, so. Kajen týpek komunikuje, říká taktiky, ale prostě tyhle ty dream spoluhráč na wingmanech. Desetkrát si tě radí prostě. Hraš si perfektně vnímáš s tím týpkem. Nebyla hovna, vole. Chicken. Mluví info. Side dead. Já všechno. Ten týpek dá minimálně jeden frag každý kolo. Mluví do výs chatu, vole. Prostě pohoda, kámo. Že se rád říkal tyhle normálně civilně nad tím týpkem, hochu. Na něm si prdel zase ne. Je to pipka. Ne, je to týpek. Tak jsou flashing for you. Jsou. No, kámo, mi prostě flashuje. On prostě flashuje. On mi reálně flashuje pozice. Co, man, na co? Hezky týpek, jede bomby. Can I buy IVP or... yeah, for you. You want? No, me, myself, can I buy AVP? I can drop you, yeah. Take it. Okay, thanks. That's all. No, já jsem právě, že myslel, že to koupím sám, tak jsem se zeptal, jestli to můžu koupit, protože ten týpek, že ho jsem patřil, je to rád. Debil, vole. One drop. Kámo, ukáže AVP, AVPčkový skill, to tak ukáže. To chci vidět, kámo, kde je týpek. Ale jeden týpek hraje strašně dobře. Prostě nedává, vole, to ani kokot. Když jsem to posral, vole, tak Pepo nedává, to je tak, to mě nepotal, nevadí, no, tak AVPčko už neberu. Ale myslím, že to bylo AVPčko už mate. Oh, sorry. Not AVP, no AVP this time. What? Let's push drop. Okay. Let's go, my brother! I'm running. City is dead. No, that's it. Já jsem přišel do... play long. Okay. A kouknu se na Twitter. Lehký samou. A vidím tam první věc. A jsou? Nikdo je na to, že tady... Shigen, north side to lbě. Pracovní sešky z češtiny jsou sexistické. Já mám pocit, že... Jako, já chápu, že ona je taková amerikovanizovaná, jo. A ty protože ten Musk, ty vole, se koupí ten skurvený. Jako ona bydlí teď v Minnesotě. To je 25, vole. Typický buzerant, má v vole. Santa puta, vole. Co to dojezlo? Santa puta na profilce má nějakou čupku, tyhle. Která už je teďka, tyhle, někde v Tajsku, tyhle, zavřená v kleci, ochu.
To je plešek. Tajsku? No, Tajsku, no. Tak jako všech ty mám všude, vole. Throw the night in long with me. Okay. Yeah, wait 2 seconds. 1, 2, 3. Troll. Drop. Deploying flashbang. City. Skupěj nám, skala. City that. Drop. Flashing. Throwing flashbang. Ah. Prdele, ti pak máme mít pozici. Oh my god. Bomb has been planted. Let's fully go, don't buy anything. Okay. Yeah, play safe. Camp. Let's move out. Don't push. Play alone, yeah? Oh, okay. Long two. Shoot it. No jasný, vole. Prostě něco hraj les, teď, když mám žádný peníze, vole. I put a lock. Okay. Lock and load. Flashbang. Lock. Incendiary out. Five bomb. Throwing smoke. Nothing to drop. Flashbang. Yeah. Jasný, vole, jim mrdá mouš, kámo. Tak mě prostě píkne, aby to ani být. Někdy double doors. To je týpek, to tady tahá uchu celou hru. Oh, man, I can drop to you, man. Let's go. I smoke for you. Laying down smoke. Throwing flashbang. So? Deploying flashbang. Lock. Dead. Two base. Small for you. Co? Co to je za klub před luchem? Jaký klub, vole? Wolfsberger AC, říkám, no, tam jsem hrál, no. No, jsi hrál, jo? Jo, tam no, jsem hrál, vole. I'm sorry, I went from back, but I didn't kill him. No problem, bro. Problem, man. Don't worry. Má tam více, vole. I'll drop you. To je mama, oh, okay. Yeah, play him for. Let's okay, go, thanks. Let's go! Throwing smoke. Long pushing. Both. Both. Two guys. Throwing fire. Flashbang. Dead. Oh shit. Lol. Two taps, man. Oof, what the fuck. Tak jo, no. Potom se přepojit, nemusím dát na rank vůbec. Throwing flashbang. GG, man, this is game. Yeah, GG. Nice work! Ty kokot, kámo, tak ukáž schválně rank. Tak jsem zvědavý na to, ty jo. Ukáž. To ti jebe. Co? To ti jebe. Co máš? Distinguished Master Guardian. Co máš, kurva? Distinguished Master Guardian. Jakže to ty vole? To nemyslím.
co to máš, kurva. Nemyslím, dělej. To ti jete. Nemyslím na Discordu, dělej. Jo, čekej. Kurva, kde jsi to vzal, ty vole? Tyhle čistě na to ani nemáš. To ses posral. Ty ani na to nemáš. A máš takhle, o. Není to nějaký nový rank? Ne, to je normálně to, starý, to je, říká se mu šerif. A ten je kolikátej od The Globala? Čtvrtej, myslím. Ne, vlastně, ty čekej, máš tejto, pak máš Legendary Eagle, Master, pak máš to, Supreme Master First Class. Máš jaký Trust Factor, kurva. To ti jebe, kámo, dobře. Slušný, no. Slušný rank, jako, mohlo to být to léčko, ale tak bohužel předchozí hru jsem prohrál, no. Kdyby vyhrál první hru hned, tak jsem dostal vole tak lemko možná. Ty kokotka, no to se posral, ne? What the fuck? What the fuck, man? Cestou Wi-Fi, ty kokot. Tak crashuje, ty vám co s tím je? Vypadly sítě CSka, ty vole. To jebe. Užilo se posral, jsem chtěl, že dostal ban, ty vole. No. To. Tak dobře, no tak jako jsem asi jsem spokojený s rankem. No, spokojené, jo. To ti jebe. Já vím. Jsem potkal týpka, který tam docela jako tahal. Ale jako to. Pak poslední kolo jsem taky něco udělal. No, poslední kolo, viď. No jako hrál jsem taky nějakým způsobem, hrál jsem jako úplná nubka. Jo, to znám. Poslední kolo jsem dal oba dva týpky. Oba dva. A týpek tam, zase před poslední kolo tam týpek dal ty vole dva, dal prostě vole jednomu one tap a druhému taky, no. Prostě na dva tapy vymrdal týpky. Ty koko, to ti jebe jak. Nevím vůbec, já jsem prostě nepobírám ty, jak jsem to udělal dobře, no. Konec, stěžuju si. Hej, co je za tým Shanghai port? No, tam bych určitě šel nové do nějaký Čínek a tam ty vole... Ježiš, já to jsem si teďka vzpomněl na ten film, ty vole, jak se to jmenuje ta sračka. Karate Kid, ty vole. Ty koko, to je legendární, kámo, ta jednička. Jestli to znáš, jak tam hrál Jackie Chan. A vole, na svile FC. Kámo, jsem mít tak asi 10 klubů už minimálně. Jako to, jo, nabídku. Ty vole, jasky no. Pomalu snake si tyhle. Ty kokot, kámo, tak já si nestěžu. Proč ne, no jako, why not. Proč jsi spučil tolik, blbče. Ale jako mohl jsem tyhle, tu první hru jsem mohl kámo tyhle nějak uhrát a bohužel jsem, vole, to mi nedařilo moc. A budeš to hrát v tomhle ranku nebo ne? To nevím. Zase si počkám, až ho ztratím a pak, vole, takhle budu pomalinku postupovat výš a výš, tyhle. Že předtím jsem na tom druhém účtě, když jsem naposledy dělal ten rank, tak jsem byl rank jako to jeden rank níž. To jsem byl to MGEčko, Master Guardian Elite, teďka jsem DMGčko, to je Distinguished Master Guardian. A já to jsem byl hovno. Ne, nejseš hovno. Ty kokot, nevím jak, nevím prostě, vole. Já vůbec si tyhle nepobírám, co se teďka stalo. To je nefér, ty vole, fuck. Vůbec nepobírám, ty kokoc. No jako něco jsem tam udělal, no dejme tomu. Něco? Oh no. Ne, jako nehrá jsem jako pár sednubka, ale... Na poslední kolo jsem to zachránil, že jsem byl aspoň na stejném místě jako ten druhý týpek z druhého týmu. Takže nějak jsem si uhrál ty killy, aspoň abych byl volen na stejný úrovni jako ten druhý týpek ve druhém týmu. Ale nevím kam jak, ale dobře no. Já jsi spučil tolik, blbče. Yes. Je tu exekutor kvůli naší půjčce. Co to kurva zase mi levíš? Dluhu máte vážně, mrahy.
debil. Vaše mozky radši seberu vám taky, abyste si příště vzali takovou půjčku s tak velkým úrokem znova. Jsi dementka. Tak to byla nějaká... Co? To dělal covid? Fakt? Jo. Yeah. Tak to ono. Všem to připadá, to nějaká, to nějaký marketingový tah, tyhle. Tododun, tododun. Proč jsi učil tolik? Když se... Na, vzpomeň na písničku Mickey Mouse, klubík, tu tu tu. Ne, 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 on je to to. Ta reklama na půjčku. Dík za lásku tvoji, díky za to. To dík za výhodnější půjčku. Zlato. Tak to dík si znám. Dík za nižší úrok, když jsme dva jen. Ježišmarja, já to si znám. Spustíš ti vůbec chybí za achievementy. Já 90 rating ve voltě, tyhle, to bylo pej, no. 50 různých hrubinkových předmětů, tak to budeš kupat ponožky. Budeš kupat ponožky a boty, abys měl těch 50 předmětů ve voltě. Prostě od toho nejnižšího. Takže musíš, vole, hrát zápasek kokot v tom, v single playeru stačí bohatě. Takhle to nafarmíš úplně easy. Kráčky, ještě bych mohl připnout to na režim Fifi. Ej, sports, co na game? Já neznáším, já tak nenávidím. Black... Black Widow? Ze Spidermana. Mary Jane? Ne, Black Cat. Ježišmarja, musíš Catwoman. To je DC, ale... Jsem jedinej, kdo to neví, kdo to je. Co? Jsem jedinej, kdo neví. Catwoman je DC, neví. Ale víš se. Já nevím, ani o čem se bavíte, tak si nesmíš, kdo to je. DG. Běž. A pojď, ty píčo, ten má aim jako... Prv. Jinak ty vlastně, Vláďo, hraješ to ne, z toho pohledu normálně hraješ, jak se hraje za hráče. No. Okej. Okay. No tak já tady mám Black Cat v téhle hře a prostě jsem jí utrhl končetiny. Mhm, skvělý. Pravý, výborný. Tak mě rád za, vole, pana Heisenberga. Ty kokot, mám pár kondici tak, a v rálu. Tak utrhneme jí hlavu a ještě jí rozmlátíme vozem. Výborná kondice, ano. To je starý, kurva. Ty, no, já jsem hlavu se stráně nejde, tak jsem z těch vyvolal. Ale tady je nožička její. Já už roukám v Beru a myslím, že postoupil dokonce do vyšší ligy. A k čemu ti to je, kálo? Tam smufovat. Přesně, budu tam smufovat, ale potom přestoupím do Eisena. Tak no. Kokotka, ti říkám, že ty budu zaničit všechny. No to ti jebe, kása pana musí, aby chtěl se ti ty kolo. To ti jebe. To ti jebe, ne, kálo, to jsem jak ty vole naspíděnej. Já teda jim si prostě běžet vole přes hřiště. Thanks, Derek, as always. The scene is set. Two good teams, a great playing surface, and a vibrant atmosphere. Skoro gol, ty kokos. Another time for calm on the ball. Nice cock. Někdo fakt přidal Stalin na tyhle hry. Ale to nevypadá jak Stalin. Had a chance to whip it in here. Co to? Počít ten týpek, ale mám dal gol z centru. Tak pojď, přihraj sračku. Ty píčo, Káď, říkám, já tady prostě jedu bomby, vole, v jednom klubu. Já si počkám prostě sezónu, ty vole, něco vyhraju, proč ne? And slipped through beautifully, but mistimed his run. Well, he's got the timing all wrong there. He just needs to bide his time. Here's White now. Well, they must exercise caution standing off as they are. Committed challenge. Svině, ale to chytne. Zmrtle blbej.
Třeba ho zlo čekám, ale ty koko, to ti jebe. Tam už čekám, to jebe. Přesal go zůže, Vláďo. Co jsi to říkal? Co to chytá? Dement. A dal jsem gol, můžu no, dneska. No když to. Ale, on tady je, to je hodně. Williams. An attack for a promise. Oh, they've lost it. Kontrola na sračky. Going well. Pohle, svině kámo si chytí všem ten buzera, nože mrdá kámo. So the corner played into the box. Couldn't get it past that first defender. Potřebuji fakt mít góly, ale bych byl nejlepším hráčem měsíce, takže vole měsíc. It's with Williams. No, no, nic nebude, nebude tak rád dementil. Still passing it around with authority. To ne, říkají, teďka už nedám góly. To je hajzl. Jebe, vole. Prtele, na to metám, kam už mám. Pátou střelu. Netrefím se prostě. A tři góly. Excellent use of the ball as they make their way forward. Must take the lead here. To tě, co? Jo, to je rok, dobrý jsem se posral, kámo, šlo jsem tu střelu jako dementě. To je taková píčovina prostě. Co to kurva je? On to Rooney. Retaining possession proving difficult. Banks. Great block. Oh dear. Excellent assessment of the situation at the back. Problem of battles because this guy is into predation. And it's going to be a throw. Nemá péru. Nemá koule. Nemá ani prděl. Pravděpodobně nemá ani prděl. Přesně. Pravděpodobně nemá ani prděl, aby se ta... Pravděpodobně nemá ani konečník, aby se krmí radiaci. Voto, ty vladbalský, ten bládený, ty jeden gol, tento zachrání všechny ty šance, co jsem promarnil. To ti jebe. To ti jebe, tak ty bylo co? No to se posral, ten byl hezký, tyhle, ten byl hezký. Ten byl tak čistý, tyhle. Ten byl čistý, kam jak tyhle hypizáci, tyhle v autobusu. Čistý? No. Tak myslím jako čistý, jako ne, jako vle... Nemyslím jako vole umytý, já myslím jako čistý, jako vole to, co se týče alkoholu, jakože mají vole žádný, prostě žádný promile alkoholu. Takhle to myslím. Nebo vole spíš trávičky v tom případě. Že jsou prostě čistý, jako vole, že se nic nedali. Rád, že vůbec jsou. Oni udělali takový update, který dělá ty mrtvoly ještě víc takový... schátralý? Jo, dobře. Jako je to 2D hra, ale... Oh my god. Oh hell no, what the fuck, man. Get your ass to... Yeah, and at that price it seems like very good business, doesn't it? Looking forward to seeing his debut and hopefully... Jako pěkný rank v CSK, vole. Sice vole spolužák má Lemko, no, nebo ta dostal předtím, potom... Poprvé potom updateu dostal už Lemko, tak proč ne? Holy shit, já jsem vymlátil oči. Kdyby psali gol, vole, výborně, šikulky, vole. No, jo, je to mrdá, vole, mám 83 rating, vole, a ostatní mají tak 60. Vůbec, vole, nejsem napůstěný, vole, ty prostě jdu bomby. Vole, tak nic, no. No one. No one.
Zmrdle. No penetration. Adam May. Jak jdu co to kurva? Vlastně jsem skaněný, a teďka začám kulhat, vole, to je výborný. A stejně jsem rychlejší než ostatní, a to mě poser. Takže? Takže tady máme... tady máme Titas SS. Kámo, jsem se prostě zranil, a tak jsem lepší než prostě ostatní, ale... Čas ho mučit. Krát, mám bole energie jak párek, no. Párek energie. Párek, jsi párek, jsem zraněný, ale nezjímá mě to, vyběhám to. To rozběhám, ale co jsem. No, prostě čumle, běžu mi tak rychle než ostatní oku. Jo, to rozběhám, já už jsem to rozběhal, let's go. Počkej, neumírej taky rychle ty SS oficery. No, já tě potřebuji teď moc živýho, abych tě mohl týrat. Co to kurva? Ne, dobrá, výborný, dobrá, budeš výborný hry. Inspirativní hry. Svině, kam si tam mluvil lézu těch like, střel, ty jak teroristi, kurva. Jsi terorista? Ne. Al-Qaidi. Ne. Ty vole, ty SSáci jsou fakt slabý. Jak slabý, kurva. On nevydrží ani PS od robota. PS to do ksichtu tím myslím. Tak já ho znova oživím. To fakt si nebudu kvál streamu, ty vole. Prtelej. Cheers, Alex. 10 minutes left for play. Ronaldo se kouká na stream. He could pick out a teammate. Hey, dealer, can't stop seeing from back. Frustration for those waiting in the middle. Co ten SSN dělá? On tady dělá atletiku nebo co? Well, not long left now, but this crowd have been brilliant. Can the players get a winner here? Oh, tak už je mrtvý. What the fuck, co za kráčo, kádem dívekem brzy o to skočil, kudu What the fuck? Jasný, vole, zblokovaný, všechno je zblokovaný, kámo, to mrdá muž, ale... Už to fakt prcáli, ty zblokovaný střely, skurvený. And with that, the referee brings this contest to an end. All square here in what was a... Tati páč, běž to. Já tomu, vole. Mraky. Dane, mikrofon se to píču. This dude. Nigger. No. Dane, jak se to říká, když dám čtyři góly? Nějač, prostě 4 góly. A super hat-triky kolik? Cože? Super hat-triky kolik? Hat-trik jsou 3 góly. A super, vole! 9. Musím si všechny to... Dane, fuck, je to hnusný, vole! Učíte mi to. Jo, sere, jak všechny to je... Tak je to hnusný, ten debil. Lidi, co si užívají ASMR, tak ty vole. Já nesnáším ASMR, to sere, vole. Já jsem měl kvůli ASMR jednou záchvat. Mě to sere, kámo. Já taky dám nerva, kámo. U těch fifi, vole. Já dám nerva, u těch fifi. Já si nedělám prdel, já jsem kvůli tomu fakt jednou chytil záchvat. Mě jsou mrdel. GG, no. To je GG. Ne, sorry, to bylo hnusný. Prostě mě ty zvuky přijdou tak otravný. Zvuky přijde strašně otravný. The man to watch.
Three goals in his last three games. He's in sparkling form. And the action on EA TV. Okay, never miss a fight. Never get a gay porn. These are just what you hope for as a spectator. A warm welcome. I'm Derek Ray, and sitting alongside me, ready to provide all the technical and tactical analysis, is Stuart Robson. And what we have on the menu is live action from the Carabao Cup. Stuart, what are you expecting to see? Well, there's nothing like a good cup run to boost confidence. Yeah, one hook up on the goalie. This could be their year to win this tournament. Yes, there's a long way to go, but this is still a big game for both teams. You can't really tackle like that and expect to get away with it. Booking to come, you would think. Well, you don't really want to be picking up a caution so early in the game, Stuart. Well, he's going to be under pressure now. That was a reckless challenge. He didn't need to make it at all. Windass. Moving the ball forward with purpose. Hello, Carabao Cup druhý kolo. Tak jsem týden tým dostal dopředu. Well, we know how troublesome he can be on the pitch, but what should we expect from him today, Stuart? Well, he's very much a confidence player, and at the moment his confidence must be high. Three goals in the last three. They were playing fluid football, but then the foul, and now you would anticipate a yellow card. The referee has decided to book him. Well, it's not a good challenge, and quite likely. Well, you have to conclude, Stuart, an opportunity wasted. Yeah, and the other players are furious with him, and rightly so. That's such a poor free kick. Ze 40 metrů možná. Ze 30 spíš. Ne, to bylo asi možná i dál. Protože ze 29 metrů jsem podle mě trefil přivážně 16. Asi ze 29. To je dobrý, no. Jsme si. Poště to no, jo. Ne, no jako ne v nejlepších letech, ale má to prostě hodně dobře, no. Vyzerál v ten rok vyhráli, že jo, to Ligu mistrů. Vyhráli v roce 2015. Před Reálem. No. Ne, v roce, ne, v roce 2015 to vyhrál Barcelona. No, 16-17, no. 16-17-18. No, Přikrát za sebou, no. Windass. Good movement. On si o něj zlomil ruku. Ty vám rakáš, no. Máš duši boha v sobě, ty kokote. Ne. A ty si zlomíš kost od člověka? Mám jít motivační věta, nebo ty vole, nechápu. To já mluvím na něj tady tohle krypla, víš? No, právě to myslím. No, asi tomu týpkovi vole, co se vlastně nějaká. Ale když ty vystřelíš, to vydáš hlavičky. A to je to, co no, no, ono vybrá, že je různý v TPF. A vrál to jako. No, taky se to asi vybere podle toho, jestli se to dotkne víc jako to. No prostě já to měl jako větší za, jako to, jak to říct. Zásluhy, no prostě jako na tom bylo. On to je různý. On to není jako jednoznačný. Tak díky, se sračů, kam jim opravdu fallovat čubráci, ale blbý. Tak si tam přidalší přijímá, proč ne, vole, jako já jsem spokojený. Well, deemed to have been a ze kolika 20 metrů? Well, no question about it. He deserved his book in there. Tak to nemohu. Tak se vám zkusíme, jo, na červenou, tam na červenou, na zelenou, na času. Yes. Ty vole, kousek. Může právě, že musíš být jako to, no. Lepší nejlepší s tým, no, prostě jako nemáš v přijímacích. No, je jako mě lepší, když nejde kotý, bo. Thunderblade! Thunderblade! Jestli se napíne, jo. Oh, that's an interesting pass. And a little too close to the keeper in the end. Jele, jele, mrtko, už to otropně nevím, čo do prdele lezu. To mi připojí nám v CSGO. Oni furt lidi házeli flashe a smoky. Mě to sralo, tak já jsem to řekl,
Ještě jednou hoď ten smuk a narvutí ho do prdele. Já jsem si představil, že smuk bude v prdelku. Ty kokotka. To je jinačí prd. No tyhle. Tyhle tvůj poslední prd. Poslední úder tzv. Vole. Chce si, že se ti začne kouknout z prdele. To mě říkal Fanda, že Zábuška dostal zákaz chodit do jedné místnosti ve třídě. No výborný. No já to neříkal. Kvůli tomu, že něco rostl mrdal. No výborný. A když máš tu hodinu, tak ho musí stát za dveřma. Ježišmarja. Pro něco z dýmovnicí nebo nic takovýhle. Já jsem prdol, jsem pozval do školy dýmovnici, jo. Debile. Jsem zakrát na CD, chtěl bude smuknout, mě to. Prostě bude chodba mít, tak to chtěl smuknout. Chtěl smuknout, vole, toho stéreo. Ty vole, debil, kámen, skutečný, vole. Carabao Cup. Kam se to smokalo, to je to, nám smokalo, bylo to IB, tyhle. Ty koko, prostě jsme dýmovnice do školy, ten debil. Jsi hrál na kvejtky na tyhle z toho z Ameriky. Spot on with that. Že by vytáhl vle 50 nebo něco takového. A jako se s tím asi míří špatně, tak nevím. Je pozranej. Vidím si kumil pojít dementi, ale jak se to přirajen na mě, vole. A já to nějak vymyslím, vole. Ty kokot. Já hajzl. No, ale smoker, vole. Smoker z Lefordia to by zasadil, vole. To je boomer a smoker to hromadil. Ty kokos tam šlo. Škoda. Já jdu z hry, ano. Počkej co, kam mě to ukázalo? Mě to ukázalo, že jsem šel z hry a přitom v týře jsem. Co to kurva? Dobrý no. Goofy A. Goofy A, moment no. Tak ten typek vole, ten vstal ty vole. Takový menší, to je NPC moment. Oh no. Bannon. Kdokoliv se koukne na stream, tak doufám, že to neuvidí. Goofy A, Anko. My Goofy A, Anko, try to meet us, we need to. No. Dám to asi, když mu to tam vlastně nějak. Jo, to asi jo, měl by no. Jinak čekám o to, ne? Když to říkal týpek ve škole, jako spolužák můj. Že vole, co se stane, když otevřu když pak si otevřu dveře někomu, kdo chce vystřídat školu. Co? Když jsem to řekl, že týpek se mě ptal, co by se stalo, kdybych otevřel týpkovi, který chce vystřídat školu. Jako kdybych mu otevřel dveře. Když jsem to řekl, nebo víte, co jsem to řekl? Asisty. Budu mít asisty. No ale z toho chcípal týpak docela, no. Umít vole asi se strýk. Oh my goodness, oh my damn, oh my goodness. Dick for him. Jaký goofy a moment, tyjo. My goofy a uncle. Dneska hlavička, akorát že vůbec vole svině. No a snípem to sebere. Ale nik foul vole jak jinak. A jak na to mluvit asistent. Proč jsem to dělal na YouTube? Týpek prostě otevřel dveře, vole tomu týpku, takže ono nezastřel, vole. A prostě, vole, tom poděkoval a potom tam jednou, vole, na obrazovce, jak máš getáčku, prostě, no, jako to v kolo puty. Jak tam máš ty body, tak tam prostě vidíš, vole, to assist a potom kill streak, vole. A chance maybe from the position. Máme volný místo, otočka, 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 otočka.
Běžíme, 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 otočka, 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 vlevo. Otočka, opět otočka, opět otočka. A skupený faul, ano, díky. Ve červená. Pak prináno. A on, jo, on dostal už pro červenou, ten typy, vole. Palmer, vole. Tak, ukaž, kojíme tu. 24, už třeba trefit, vole, neříkej. Pojď. Našel tu, kurva. Ještě, kurva. Sám vyplatil, ono odpůjde v pole, vole, 20 minutě. Sheffield Vet, vole. Tak jo, no, výborný. Akorát jsem to skipl v edukace, tak jsme dostali ten pohár. No vlastně to je druhý kola, jsem to byl. Tak nic. No dobrý, už nic. To vlastně druhý kolo, to prvé. Ty koko, tak já tam ničím. Zmrdy. No a ty dostala smurfu, vole. Já kavu vberu, vole, ničím ty všechny. Heisenberg skóroval, tým berou, porazil celý. No šel ty. Da ne. Goofy a jméno. No. Vole, kam ten noho. Já jsem to přehrál, ty vole. Kam, tak to máš v tom fitku strap, jo, aby to se stalo. Vyško, myslím, na jakýho to máš Urbana, ne? Tak jsem tak na pokoji. Já jsem hrál fotbal. Kam, no. Už mi strafil. No. Tak jsem byl ve fitku, ne? Kam, tam je úplně hovnina. Hovna ne, já jsem na stroji, ne? Makam, makam, ne? A za tím týpkem přijde týpka a řekne mu, že to dělá na hovno. Ježišmarja. Já jsem se chcípal smíchy, jak mu tam dostal říká, jak to má dělat, ty vole, mi to ukázal taky, ty vole. Ochu, já jsem se vám posral smíchy, ty vole. No jíborný. Ty vole, ty jsem dal gol na Kariuse, ty vole. Z dálky, týpek to chytil do ruky a vypadlo to. Karius moment, ty vole. No jíborný, já zahraš taky kariéru, nebo? Jo. The man to watch. Four goals in three games. You can't argue with that. The action is live. Next. And welcome to a game that really should have pulses. Choose. To co se ti dnes počít co? What the fuck? Co se to co ti neslo, protože tam je update na ten Major Rail. Tario, sorry. Akorát co myslíš? Teďka nechápu dome. Ty přece třeba nějaký týpek dom, ještě vole na streamu normálně teďka tady je. To co si ti neslo, okej. Okay. Jo to CSko, ti nešlo, protože tam je update na ten Major Rail, jo takhle jo. Sekundy, ne. Okej. Ty pičo. Jo, to je vlastně pravda, že týpce se rozehřívali, že jo. Every reason to believe this will be enthralling. I'm Derek Ray of the commentary position, and I'm joined for analysis by Stuart Robson. I'm coming up for you very shortly, live action from League One. Stuart, what are you expecting to see? Well, thanks, Derek, as always. Jako že vám to nešlo, že tam byli to týpci, kdo se připravuje na to na šampionát Rio. No prostě jako to, na kvalifikaci. Takže ty se rávají týpům, kde se připravuje, vole. Vlastně jo. A jak to nevím. A vražně, jestli myslí ty kompety předtím, jak jsme hráli, nebo jestli myslí teďka, jak jsem hrál to. Dýmeny. What the fuck. A boom. To je hajzl. Warren O'Hara. Takže jsem si takhle rád to, no, Major v tom, v Rio de Janeiro. Well, you never quite know who's going to emerge from the shadows and become a match winner, but this man might be a decent shout. Esport Dog se říct v uvozovkách. Well, he's been in fine form in the league, as you can see from those stats. Třeba fotbalisti, až se bude hrát, myslím si, tak se udělají na nic. No, když vlastně se nevidějí vlastně nic, tak je pravda, tyjo. No, podle mě byl mi normální týdenní blad. Že to vlastně hraje, že jo, za národ. Vlastně jako hrdost. Jo, on byl samozřejmě jako, že když to vyhraješ, tak logicky budeš mít lepší reklamy a všechno. Jediný, kdo tam hraje jenom pro za prachy je Mbappé, že jo? To je pravda, no. No, jasně, no. Právě, že jo, budu mít takhle lepší jako
ono se něco takové podepíše automaticky, že jo, protože budeš mít celkově lepší marketing, jako chápeš, že prostě budeš víc viděný, jako třeba byl Modrič vole v roce 2018. Když vyhrál, no když ta nevyhrál, když byli druhý vole na mistrovství světa, jako za Chorvatsko vole. A ještě vole Ligu mistrů vyhrál. No nějak tak. V ten samý rok vlastně, taky pravda, kámo, v ten samý rok, no. On tam trénoval do upřímně, nezasloužil to Modrič. A já zasloužil, Modrič to zasloužil ten rok. Tak to bys vyhledal Ronaldo, jaká vzal tým míč ve každý rok, mi úplně jasný, co hrál. Jo, a Messi taky kámo, minimálně 3 míče, bych mu ubral a dal je Ronaldo. Tak jo. A Modrič, ty smrát nemůžeš, vole. Konec ve, ty vod, vlastně to si až první to neprošlo. Vytíráním mrdáka, no tak chytil ten kokot. Ten chodil chytičku sebral vole postu, kde mu říkačku, jo. Tak ty pro totálně projebal tušencima. Totálně to promrdal. To se promrhal na kámo, pokrvil mu za ten míč třikrát minimálně, vole. Ne, mu kradli vole levu. Dvakrát. Ne. Znovu, vole. Po konce. 2021. To je jediný, kdo ho kradli. To měl vyhrát Lewandowski. Ono to bylo několikrát, kdy ukradli. Třeba v roce 2010 to neměl vyhrát Messi a Iniesta. Nebo 11 k Xavi. No vlastně to já myslím. No právě, že bylo, ne, my jsme jako v té době, vole. Když hrál za, jako když ještě hrál normálně jako hráč. A prosím tě, vole. To byl rád, že dýchal. V té době. Totally fooled him. Passing it around, looking for the goal that would put them ahead. A goal! The opening statement of the match! A rich lead is maximum. Now they can celebrate! Mm-hmm. Yeah, I guess are back underway, and 1-0 it is. Let's see what happens next. Let's go. Jasný. There is going to be stop time, but only the 1 minute. Neprošlo. Vlastně, že to neprošlo. Neprošlo. Tak chceš kokot, prdele. Že by ti to prostě neprošlo, vole. Prostě to nejde. Nejde, abys vole podplatil, kámo. Prostě, abys podplatil celou vole FIFA, aby ti dali zlatý míč. No ta FIFA vole, ne FIFA vole, Francie, protože to vydává Francie vole. FIFA to vydává vole taky to tělo, to je evropský hráč roku. To je trefný hovno. Ty kokos, ale tělo tam. Takže. It's a decent effort, you have to say. To ani vole EA, kámo, to je FIFA, jako přijde ta organizace, vole. Tak EA, aby ti to dala, aby jsi jim dal miliardu dolarů, vole. To by ti vole prodal celou společnost, bych jsi jim dal, vole, tolik. No, přesně, vole, by ti dali, vole, full ikon tým, vole, na 10 vole titulů dopředu. Tak dal tebe jako ikonu, to je vole. No. Můžeme dali 50 statů. Transfer speculation. Měl prostě kámo, Messi Ronaldo 150 rating titul. Well, I think he's still got a few years left in him. He still looks fit and sharp and still has that desire. Asi bys byl jediný hráč, který by měl takový rating. And the keeper more than equal to it. Holy shit. Did you just come in your seat? And White. And so 30 minutes left for play in this one.
týpek, který rozlámal kotníky, ty kokos. Doslova. Bože, zkusil jsem netrfovat, teď jí jebem, člověk. Škoda. Every time he gets the ball, he looks a threat. And they will make the change now. Well, they haven't overcome all the difficulties. Že co? Co jsi říkal? Hodně. It looks promising. And he takes it on. Jsem tím, ale jsem nechtěl. Ale jsem se fakt nemířil, vole. Dělej, vole, rabizle, to je za zmrda, vole. Dement. Harvey, no to jo. Dobrý jméno. I zasraný randomák, ty kokos. Už by to chtěl přestoupit někam do normálního klubu. A asi jsem jednu sezónu, bych to viděl. Bych byl, vole, vyžral všechny ceny, co tu jsou. Jsem napustil aspoň na 85 ratingu. Já budu taky, ale nemůj se. Já taky. Okej, tak čau. Čau. Ruff. Here's Williams. Chance to do damage. Just look at this again. He's so hard to knock off the ball once he gets going. Of course the defending could be better, but that's a great individual goal. Well, a second goal for them here. Good technique displayed. And that's the hat-trick! Tearing apart this defense time and again. They simply can't handle it. Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed. Josh McEachran. This attack looks highly promising. The fans are going mad here. They think that was a penalty. Well, it must be mighty annoying when you can't get near the ball. And the electronic board delivers the news. 2 minutes of stoppage time. And that is going to be a free kick. And perhaps a bit fortunate not to be shown the yellow card. Different story next time, no doubt. Looking confident with the ball at his feet. And there it is, the full-time whistle here, and it's a victory for them. Jen zvlášť viděl bych to, že se ukončím už stream. Už půjdu. A půjdu spát. A muzika už taky dohrál. No jo. No nic zle, už taky půjdu, už ani čase. Půjdu spát. Ani čase jít spát. Tak, ukončíme FIFU. Uložíme všechno. A mám asi sám zůstanu, že poslední chvíle, dejme tomu. Jo,
ještě se to načítá, vidíte. Musím se chvilku počkat, než se to ještě uloží. A pak půjdu spát. Pak půjdu už spát. To ještě ukládá se vám, nevím. Se ještě synchronizuje pořád, jo, to mě posr. No, už to synchronizuje nějaká, nevím. What the fuck? Jo, nejsi už je to uložený. A tak můžeme končit s tým. A Discord se ukončím jako poslední, bych to viděl. Takže s váma stream už se loučím. Nevím, jestli někdo vydržel, že to je teďka. Počítám, že asi pravděpodobně ne. Nevadí. Jinak tyjo, dom, týpek dom, se ty stalo takhle pozdě, tyjo, což je ústý. A zítra nebude stream určitě až do půl druhého prostě, a teďka byl stream, že byl době jako po týdnu. Tak jsme dali takovýhle prodloužený stream. Jo. Spát dneska pozdě, nevím co, takže se musím vyspat pořádně. Nabít pořádně síly. A zítra máme další stream, no, bych to viděl. No nic zle, tak se teda asi mějte, no. A zatím čus.